Dobrý večer, vážení přátelé. Jak jistě víte, z programu Svobodného rádia Studia Beta. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Ale teď mi před chvilkou volal, že se dostali v Praze do nějaké zácpy, to znamená, že přijedou asi 20.05, tak to spolu vydržíme, než dorazí. Už to tady má připravené, mikrofony, všechno. Takže jakmile dorazí, tak si hned budeme povídat s Tomiem Okamurou. A já bych toho využil, než přijede Tomio Okamura, abych vám něco poradil. V průběhu času mi píšete mnozí z vás, proč dělá SPD tohle, proč hlasovali takhle, proč nedělají tohleto. Já nejsem členem SPD, tudíž nejsem ani informován, co se děje vevnitř SPD, co se děje v jejich poslaneckém klubu a neznám ani důvody, proč nebo nač toto dělají. Je nejideálnější, abyste se na tyto otázky, které mi píšete v mailech, píšete mi v SMSkách, tak abyste se na něj zeptali přímo Tomia Okamury. Máte na to, dneska na to budete mít v podstatě čas, protože tím, že přijede o něco později, tak samozřejmě tu přestávku to mám naplánovanou, tak to už tady to mám nastavené, tak tu dodržíme přesně. Nicméně o já nevím, těch 10 minut to prodloužíme v té druhé části, to znamená, že budete mít opravdu víc času na pokládání vašich otázek. Já opravdu nevím všechno, protože něco se můžu zeptat, volat, ale on taky nemá po každé čas, takže nejsem tam u nich v tom vedení, takže já to nevím. A tohle to je nejlepší důvod a nejlepší příležitost, abyste se dozvěděli všechno, co byste chtěli vědět. Takže o to bych vás chtěl poprosit, právě máte příležitost se na to ptát. A ještě se vracím ke včerejšímu pořadu s připomínkou, protože to bylo taky typický, jak nám volal Lubomír z Německa, náš posluchač, že kriticky, že SPD bylo v minulé vládě a neprosadilo nic, tak prosím vás, uvědomte si, SPD nebylo ve vládě. SPD bylo ve sněmovně, to je ale v opozici to je naprostý rozdíl. A prosadilo některé dobré věci, například pro podnikatele, snížení jejich plateb, zjednodušení účetnictví tím, že prosadili jejich návrh na to účetnictví nějakým. Takže takhle to musíte brát. SPD se snažilo dělat všechno pro lidi, ale nikdy nebylo ve vládě. Musíte to mít na paměti. A není ve vládě ani teď. Tak a už tady vidím Tomia. Takže Tomio, ahoj, vítej. Ano, přeji hezký večer vám divákům, vám posluchačům. Omlouvám se za malé zpoždění. Už jsem vysvětloval, že to byla zácpa, takže ty zácpy, to je dneska strašný v Praze. Prosím, ty jezdíš po Praze, nebo jezdíte po Praze pořád, tak jak vnímáš? Pro mě je teda dneska jízda po Praze je pro mě trestem. No, ale tak já přitom pracuju, takže já se v podstatě se soustředím na práci a... No, ty máš možnost, ale já tam sedím za volant. No, to je ono. Tak Tomio, prosím tě, zaprvé vítej tady u nás dneska. Ano, taky, já těšil jsem se moc. My taky a dlouho se tady nebije poměrně. Takže, prosím tě, posluchači se taky ptají, co se děje ve sněmovně, co je nového, nějaké takové ty informace, ale v první řadě mě osobně a mnoho určitě z našich posluchačů zajímá, že se ve sněmovně má projednávat, znova se snaží protlačit zákon o sňatku těch stejnopohlavních, oni tomu říkají sňatek pro všechny. Manželství pro všechny. Nebo manželství pro všechny, takhle, manželství, ne sňatek, no to je to tež. Takže jak se na to dívá SPD, jak se na to dívá sněmovna a jak má šanci tenhle nesmysl pro nás, pro normální lidi projít nebo neprojít. Tak ještě jednou hezký večer. Tak na úvod bych chtěl říci, že mě opravdu je opravdu šílený,
že v situaci, kdy je potřeba řešit zdražování a pomoc lidem. Tomu se dostanem. A SPD prostě už půl roku tlačíme a předkládáme naše konkrétní návrhy řešení zdražování a lidi jsou ve velkých problémech. Tak strany vládní koalice, místo aby řešili pomoc lidem se zdražováním, tak po korespondenční volbě, po pandemickém zákonu, přichází s dalším zákonem, který vůbec nepomáhá lidem se zdražováním, a to je... A to je manželství pro jakoby manželství pro všechny, tomu říkají. No takže já si myslím, že teď je potřeba absolutně nestrácet čas, teda už prostě celý těch x měsíců zpátky, a je potřeba pomoct lidem se zdražováním. Takže já myslím, že teď to prostě není hlavní téma, tohleto, ten sňatek pro všechny. No a když odpovím na tu otázku, protože podle mě prioritou je to zdražování. Aspoň vidíte, jak ta vládní koalice je úplně, jaký má priority úplně zvláštní. Jo. A jako myslím, že je to pro na demisi tohleto, protože lidi nemají na účtenky, nemají na složenky a oni přichází úplně s návrhama, který nejsou teď prostě ty nejpotřebnější. Co se týče toho zákona jako takového, tak hnutí SPD podporuje registrované partnerství, proti tomu vůbec nic nemáme. Já jsem byl naopak jediný, kdo v minulém volebním období řekl, že jsem pro, aby se rozšířilo takzvané registrované partnerství tak, aby to těm homosexuálním párům vyhovovalo, protože oni argumentují tím, že nemůžou dědit a že nemůžou tamhle to a ono. Tak dobře, tak já jsem řekl, pojďme to klidně rozšířit tak, aby vám to registrované partnerství vyhovovalo. Jenže to oni nechtějí, se ukázalo. Protože ono jim nejde, protože to jsou ty jejich argumenty. A já proti homosexuálům vůbec nic nemám. Vůbec nic nemám. My máme i v SPD máme i členy, kteří říkají, že jsou homosexuální orientace. My proti nim nic nemáme. Jako to není problém. Nicméně, takže ať jsou v registrovaném partnerství v SPD, protože máme v názvu Svoboda, tak my říkáme, že to, co si lidé v soukromí, co dělají v ložnici, tak SPD jim do toho opravdu nebude mluvit. Jo, jako a my to nechceme řešit, co dělají soukromí lidé v ložnici, ať jsou takový nebo takový, to je jejich soukromá věc, to je jejich svoboda. A co týče toho manželství, tak přeci význam slova manželství, to se můžete všichni podívat, stačí se podívat do vyhledávače na internet, tak vychází ze slov muž a žena. Takže z logiky věci manželství je svazek muže a ženy. A muže a ženy, kteří nevždycky, avšak určitě je to jedním z cílů, je splodit děti a vychovávat děti. Takže samozřejmě manželství je i z logiky, i z té definice svazek muže a ženy. Teď je to i význam těch slov. Takže z tohoto pohledu přeci ta definice je daná, že manželství je ze slov muž a žena. Takže my se k tomu stavíme tak, že my si myslíme, že je pro ty homosexuální páry je tady registrovaný partnerství, s tím nikdo z nás problém nemá, klidně to rozšiřme tak, aby jim to vyhovalo, ale manželství přeci je svazek muže a ženy a já myslím, že to tak vždycky bylo a já v tom nevidím žádný problém a to, že jo, my jsme proti diskriminaci kohokoliv, my jsme proti segregaci kohokoliv. A já myslím, že takhle je to prostě daný. Druhou věcí je, já jsem prostě, mě je 50, nebo bude mi 50, takže já jsem vyrostl v nějakém prostředí a takhle jsem naučený a nevím, co je na tom divného, jako komu. A druhou věcí je, že samozřejmě stát vždycky musí upřednostnit svazek, který plodí děti. Já vám řeknu proč, těch důvodů je víc, ale například proto, aby jsme udrželi důchodový systém. Protože, jak víte, tak ostatně jako každá vyspělá země na světě, tak my máme důchodový systém financovaný průběžně. To znamená, současní pracující lidé si nešetří na svůj vlastní důchod. Současní pracující lidé z jejich daní se platí důchody současným seniorům. A zase, až my budeme v seniorském věku, tak z peněz těch pracujících lidí naši se zase dětí. Platí naši děti se zase platí důchody těm, co jsou v seniorském věku. Takže z logiky věci stát potřebuje podpořit měl by podpořit porodnost dětí a musí podpořit rodiny s dětmi, jinak vlastně začne republika vymírat a nebude na důchody. Z logiky, protože máme průběžný důchodový systém placený jako ve všech zemích, ale vyspělých světa. Takže protože jenom v super rozvojových zemích to funguje tak, že důchodový systém není,
To znamená, ti bohatí lidé si ušetří na svůj důchod a chudí nemají nic. Jo? No, mimochodem je taky Ukrajina například. Jo? Jo, takže to, a tam snad opravdu spadnout nechceme. Jo? Jako to znamená, takže i z tohoto pohledu stát prostě musí jako odlišit, ať prostě daňovým způsobem nebo jiným způsobem, svazek, který má potenciál, že se prostě narodí děti, protože jenom tak lze udržet ten stát, vlastně i ten sociální systém. Takže a i páry, které nemají děti, tak přeci očekávají po své celoživotní práci, že budou mít důchod. A očekávají to oprávněně. Ale na ten důchod, aby měli ten důchod, tak z hlediska toho, jak funguje důchodový systém ve vyspělých zemích světa, to už jsem teďka vysvětlil, že jo, tak je potřeba, aby se rodili děti. A ty děti až vyrostou a začnou pracovat, tak z těch jejich daní se platí ty důchody těm, kteří jsou v seniorském věku. Takže z logiky věci vyplývá, že to není nic proti homosexuálům, to, co já říkám. V žádném případě, teď i můj mladší bratr je gay a otevřeně se k tomu hlásí a mám ho rád a jsem s ním v kontaktu a neumím si bez něj ten svět představit. Mimochodem je děkanem fakulty architektury na Technické univerzitě v Liberci, velmi vzdělaný člověk, hlavní český odborník na moderní architekturu a jsem s ním v kontaktu s mladším bratrem, voláme si pravidelně, navštěvujeme se, prostě skvělý člověk. To znamená, ale to jenom už říkám mimochodem. Jo. Ale takže i z tohoto pohledu ten každý stát na světě musí nějakým způsobem, ty nejvyspělejší státy v podstatě preferují prostě svazky nebo zvýhodní svazek, který má potenciál prostě, aby se narodili ty děti. Jo, no, jako jo, a to není žádná diskriminace ani segregace, to je prostě zdravý rozum. Jo. Tak Svobodné rádio taky má stejný názor, navíc naopak jeden z mých největších kamarádů a našich spolupracovníků a vysílatelů Zdeněk Chytra, skvělej kluk, je homosexuální, jak se k tomu nebrání, ale zároveň velice ostře vystupuje právě proti tomu, jak je to nazváno, a to je manželství pro všechny. A my víme ze státu, a to je moje další otázka, které tento zákon manželství pro všechny přijali, takže se žení třeba lidé se psem, ze stromem, a dokonce byl případ popsaný i v mainstreamu, že se vdala jedna žena sama za sebe. A právě v tomto, a to navíc ještě tam je, manželství pro všechny je ještě nebezpečnější, to je moje otázka. Protože si uvědomte, když je manželství, jak tak říkají oni, pro všechny, tak může být manželství i pro lidi, kteří vyznávají manželství více násobné a s dětmi, tedy pro ty nasouvající se muslimy. Proto je ten aspoň podle mne, ten název manželství pro všechny velmi zavádějící a nebezpečný. Jak to vnímáš ty s tím ohledem na to, že by se tím legalizovaly ty sňatky těch muslimů s dětmi? No tak já už jsem se vyjádřil v prvním okamžiku. Já si myslím, že manželství, teď ten význam slova je svazek, prostě ale on by měl, muže, jedné ženy. Ten muž by měl ženy. Ne. Ale třeba devítileté. No počkej, já říkám jedné muže a ženy a to přece jsou děti, množné číslo. Jo, jako jo, to znamená, jestli tady chce někdo zavádět nějaké muslimské praktiky, tak s tím já nesouhlasím, to je ostatně o mě známo. Já si myslím, že jestli tady je někdo, jestli tady je nějaký cizinec, já proti cizincům nic nemám, ale měli by se přizpůsobit. Pak, když tady chtějí trvale žít a nejsou to turisti, no tak by se měli přizpůsobit našemu životnímu stylu a ne, aby my jsme se přizpůsobili jejich životnímu stylu. A dodržovat naše zákony. To je absolutně neakceptovatelný. Já, když si vzpomenete na ty hrůzný případy, které proběhly mainstreamem v Německu, kdy tam přišel prostě muslim, tam imigroval, přivezl si x žen, já nevím, x dětí měl a liboval si, že vlastně nemůže ani chodit do práce, protože se starají o děti a ty přídavky od německého státu byly tak vysoký, že oni ani nechodili do práce. Nepotřebovali. Jako a dělal si další a další děti, říkal v rozhovoru, já si udělám další a další děti ještě a rodina je pro mě na prvním místě a jsem rád, že vůbec nemusím chodit do práce. No úplně šílený systém. To samozřejmě vůbec nepřipadá v úvahu, kdo tady chce zavádět TOP 09 a tyhle ty piráti jako takovýhle systémy a to je úplně šílený. Teď přeci to tam přeci navrhoval pirátský poslanec Ferjenčík minulým volebním období, že chtěl ty poligamní sňatky navrhovat, že jo, ty svatky. Ano, ano.
že tam chtěl mnohoženství navrhovat a prostě, že více mužů s více ženami najednou nějaký svazky. No, samozřejmě začal to tam prostě vykládat, to je úplně šílený. Je. My jsme se teď dostali k tomu, čemu jsi se zmínil. A to je, já jsem četl dneska od našeho významného, hodně citovaného ekonoma Kovandy na mainstreamu, že se chudnutí díky situaci ekonomické, která v Evropě a ve světě panuje, takže se to výrazné schudnutí týká i středních a těch vyšších středních vrstev a ty nižší střední a hudé vrstvy v podstatě díky tomu, co se děje, té finanční situaci, tak už na to nebudou stačit a budou závislí na dodávání od státu, aby vůbec přežili. Jak ty se díváš na to, že náš stát, snad jako jediný v Evropě, nezavedl žádné plošné nebo systémové zastropování cen? Tak, dělají to mimochodem i západní státy v Evropě. No tak já jsem rád, že mi ekonom Kovanda dává za pravdu, protože my jsme na to upozorňovali před 3 měsícema. Vzpomeňte, jak jsem říkal, a říkal jsem to i veřejně v médiích, i ve sněmovně ve svých vystoupeních, že premiér Fiala vůbec nechápe, do jaké katastrofální situace žene občany České republiky svojí nečinností. Že to vůbec nechápe. Jak on je úplně mimo. A teď se mi dává už za pravdu, ale už je pozdě, protože to má ty opatření, to má všechno určitou setrvačnost. Takže teď jako začíná být už je 10 minut po 12. A ta vláda skutečně žene miliony českých občanů do obrovských finančních problémů. A vypadá to velmi špatně a ta vláda prostě by měla okamžitě skončit. Bohužel mě trošku zklamal teda v tomhletom prezident Zeman, který prostě já bych očekával, že už dávno zakročí. Protože přeci na tohle se nemůže dívat člověk, že takhle miliony lidí se uvrhá do chudoby kvůli neschopné vládě. Já bych rád taky zdůraznil, lidé se často ptají, co s tím, jak to rychle teda změnit tu vládu. No tak teď přesně za 3 měsíce přichází ten čas. Jako za 3 měsíce. To bude referendum o vládě Petra Fialy. Jsou přeci 3. víkend září, jsou komunální a senátní volby. To je referendum. A v podstatě nemá smysl svolávat demonstrace, protože demonstrací, jak vidíte, si vládní politici nikdy nic nedělají. Jediné, čeho se bojí politik, je volby a výsledek voleb. Takže koncentrujme se prosím na ten 3. víkend září. Teď je potřeba pracovat na tom, vysvětlovat lidem program SPD. Netříštit cíle, to je strašně důležitý. Neudělejme už tu chybu, která se stala minulý rok v říjnu, kdy se rozčíštily síly a kvůli tomu, že propadlo 1 000 000 hlasů pro strany, které nepřekročily 5%, tak tady vládne tahle ta 5koalice. Jo, takže to je a výsledkem je, že lidé nemají peníze, protože jsou asociální a kašlou na lidi. Takže to je ten výsledek té volby, to je ten výsledek propadnutí hlasů. Takže doufám, že už tu chybu nikdy neuděláme a budeme koncentrovat ty vlastenecké hlasy prostě k SPD a k nikomu jinému, protože zase to propadne, zase to bude špatně. Takhle, v těch komunálních volbách tam je spousta slušných politiků z těch různých združení. Ale znova, pro boha, nevolte tu z žádnej politiky ani na komunální úrovni, který původně jsou z 5koalice. No, tady se jedná o to, že je poměrně jedno, jestli je někdo z nějakých místních združení. Že tady mluvíme o tom signálu vůči vládě Petra Fialy. Ano, a ten signál může dát jenom situace, že vyhrajou opoziční strany, parlamentní opoziční strany. Ano. Lokální sdružení, který uspěje na nějaké malé městě, to fakt vládu Petra Fialy nezajímá. Věřte mi, že znám atmosféru ve sněmovně velmi dobře. Velmi dobře znám atmosféru ve sněmovně. To je nějaký městečko, kde vyhraje místní strana, která získala si na úkor SPD, potažmo hnutí ANO třeba, my jsme tam jenom 2 opoziční strany, tak to naopak jim bude vyhovovat a oni pak řeknou. Já jsem hovořil Tomi o tom, že v minulých komunálních volbách spousta lidí z těchto liberálně demokratických takzvaně stran, protože věděli, že jsou nevolitelní, především z TOP 09, tak nalezli
do různých místních združení, ano. Ale o těch lidech se to ví, že tam byli v těch stranách. A já jsem varoval právě naše voliče, občany, aby tyto lidi i v těch místních združeních, kteří vycházejí z těle pětikolky, nevolili. Tak, a to máš pravdu, to je další věc. Ano, teď už vím, jak jsi to myslel, to máš úplnou pravdu. Že tyhle ty politici z těch nevolitelných stran, co jsou pod 5%, jak vidíte v průzkumech, to je TOP 09, KDU, ČSL a Piráti, tak právě se poskovávají pod jinak pojmenovaná místní sdružení. O tom jsem hovořil. A paradoxně vlastně potom ti občané je tam zvolí znovu. A oni potom říkají, a pak se na celostátní úrovni píše v televizi, Piráti získali tolik zastupitelů, TOP 09 tolik, Lidovci získali spoustu. Přitom to nebylo vůbec pod hlavičkou těch stran, oni se poskovávali pod jinými stranami a tohle, takže je potřeba na tohle to dávat pozor. Ale ten výsledek, co jsme chtěli říct oba dva, je ten, že pak se budou pouze počítat počty zastupitelů parlamentních stran. Přesně tak. České televize a všude. A tady je důležitý právě, tak jako tak, pokud můžeme podpořit opoziční strany, my jsme tam jenom dvě, SPD a ANO, tak jo, a protože tady je potřeba, aby my jsme ty komunální senátní volby vyhráli. A to je to, co strašně vyleká tu pětikoalici a podle mě se to může v takovém, když ten výsledek bude velmi dobrý pro nás, tak se to může začít i sypat. V opačném případě se to sypat nebude, protože ty politici, jak se přisáli ke korítkům, tak oni za každou cenu budou chtít pryč. A bude to katastrofa pro Českou republiku. Teď teďka paní ministrně Langšádlová, ministrně pro vědu, TOP 09, dokonce řekla teď to řekla v partii na Primě v neděli, že vláda má za úkol připravit přijetí eura. Ano. Prostě, ale mají před sebou 3,5 roku. Přeci těmhletěm všem věcem je potřeba zabránit. Teď tady přijali přes 300 tisíc ukrajinských migrantů a říkali, že počítají s tím, že se tady budou integrovat a že jim dají občanství. To říkal poslanec Kolář, vládní poslanec. Ondřej Kolář, starosta Prahy 6. Ano, to říkal. Takže to je přeci děs, ale lidé se musí vyjádřit ve volbách. A ty volby jsou teď za 3 měsíce. Ano. A pak bude dlouhá pauza relativně, protože jak volby do Evropského parlamentu, tak krajské volby jsou až v roce 2024. Pozor, chci na to upozornit. Takže pak je 2 roky pauza a to může dojít prostě k tragickým úplně věcem. Ano, a sněmovní volby jsou za 3,5 roku, to znamená rok 2025. Pozor, takže teď ty komunální senátní volby je v podstatě poslední možnost na dlouhou dobu, kdy lze této vládě vystavit vysvědčení. Jako to jsem chtěl důrazně zdůraznit. Ono to, Tomio, není jenom o vysvědčení, ono je to o tom, a já to vidím tady v praxi, protože jsem byl strašně dlouhá léta zastupitelem. Jakmile se dostali do zastupitelstva Piráti a tyhle ty liberálně demokratické, strany pětikolky, tak se začaly v těch městech dít věci. Ano. Takže se tam například stavějí naprosto nesmyslné stavby, ano, které lidem nic nepomůžou, vyhazují, berou si ty peníze a další věc. Tomio, máme přes víc jak 6,5 tisíce měst a obcí. Když spočítám rozpočty, tak je to mnohem víc, než s jakými disponují všechny ministerstva dohromady. A právě pokud by lidé nedávali pozor, tak tato pětikolka, ty kdyby se tam nalezly pod třeba názvem jiným, tak budou pokračovat v té honestační politice. A to je to nebezpečí. Jasně. A teďka ještě k té tvý otázce. Jaká jsou řešení? SPD dnes představil, já jsem to včera řekl už ve svém videu, který je jako hlavní video navěšený na mých sociálních sítích, že my jsme představili konkrétní řešení v podobě 10 bodů, které povedou ke snížení Fialovy drahoty a našim občanům konkrétně a zásadně pomohou občanům a firmám. Takhle, my jsme to představili už před 4 měsícema, ale teď jsme to dali prostě teda jako do pořadí, znova na to tlačíme. Zajímavý, že dnes jsme to vydali tiskovou zprávou, všechna média to záměrně ignorovala. Když naše mluvčí volala třeba na Severu Novinky, řekli, že nemají o to zájem, protože oni nechtějí chválit vlastně SPD. Jo, oni chtějí pořád chválit jenom vládní koalici a tak dále. To je jejich zadání. No, takže za prvé, odstoupení od Green Dealu Evropské unie. Ano. Ten zásadně zdražuje energie. Za druhé, odstoupení od systému emisních povolenek EU, který zdražuje energie a suroviny. Za třetí, vystoupení z Evropské energetické burzy a prodej levné české elektřiny napřímo českým občanům a firmám a prodávat na tu burzu až přebytky. Ano. Za čtvrté, obnovení národního importéra plynu a nákupu levného plynu přímo od producentů, nikoli přes německé překupníky, jako je tomu v současnosti. Za páté, obnovení národního zpracovatele ropy.
Za šesté, zrušení solární daně a veškerých dotací, které zdražují elektrickou energii a spotřebitele. Teď tam stát vyplácí 45 miliard ročně. Ano. Z toho 19 miliard platí lidi na složenkách. Každý měsíc, jak máte ten poplatek na obnovitelné zdroje, tak z peněženek občanů kvůli Evropské unii český stát, protože je to nakázaný Evropskou unii, vytahuje z kapes občanů 19 miliard ročně z těch celkových 45 miliard, které jdou na ty solární barony. Tak si to spočítejme, kolik je to na jednu rodinu. No jasně, no, vychází do nějaké 300 Kč na jednu rodinu. Jo. A co se týče těch 19 miliard, ano, jo, ano, při nějaký průměrný tý. Dále, za sedmé, zajištění potravinové bezpečnosti, podpora českých zemědělců a potravinářů, to znamená obnovení potravinové soběstačnosti, to, co jste taky prohlásil, základních potravinách, které lze produkovat na území České republiky. Za osmé, přechodné snížení DPH u energií, vytvoření takzvaného sociálního tarifu. S tím SPD přišlo poprvé v médiích před měsícem a to si převzala vláda. Před 14 dny převzala vláda ten název sociální tarif, to mají od SPD. Tak jsem rád, že sice nám to ukradli ten název, nepřiznali se k tomu, že s tím přišlo SPD, ale teď na tom pracujou. Ale teď je otázka, jaký budou parametry. Tak jak to bude vysoké? Protože ty parametry teďka, jak oni to tady šolíchají, tak to vypadá, že to ani nemusí být výhodný, protože ministr Síkela hovořil o tom, ministr průmyslu Zastán, to je ten, jak tady nakoupil předražený plyn přes německý obchodníky, šíleně předražený plyn, tak říká, no, že by to mohli ten sociální tarif, že by to mohlo být po odečtení jako minus inflace. No tak to je nedostatečný. Tyhle ty horentní ceny minus 14%, no ten si zase zbláznila ta vláda, ty to lidem nepomůže. Tak teda, když jsme to skritizovali, tak teďka zase říkají, no tak půlku by bylo za snížený tarif, půlku té spotřeby té domácnosti současné a půlka by byla za ty současné ceny, aby jsme přinutili šetřit. To je přeci taky špatně. My sociální tarif, tak jako představilo SPD, je, že my máme přebytek elektřiny v České republice, že jo? My vyrábíme více elektřiny, my jsme v elektřině soběstačná země díky atomovým elektrárnám, díky jaderným elektrárnám. A díky zatím i uhelným. Ano, díky zatím i uhelným. Takže my přeci říkáme SPD, aby jsme v České republice nejprve z té levné elektřiny s nějakou základní státem regulovanou marží naplnili potřeby českých firm a domácností. Ano. A až přebytky, aby se prodávaly na tu evropskou, na tu unijní energetickou burzu do Lipska. To je naše představa sociálního tarifu. To znamená, to zásadně, to ta elektrika bude třetinu stát třeba. Že jo, ano, jako jo? Ano, ano. Ale to zase vláda nechce, protože nechtějí našvat Evropskou unii. Takže oni nehájí vlastně zájmy České republiky a hájí zájmy Německa a Evropské unie. No, co se divíš? No. Jak jsem se dověděl, tak v té lipské energetické burze, protože tam se neobchoduje jenom s plynem, ale taky s naftou, tak tam většinu akcí drží německé penzijní fondy. Penzijní fondy, ano. No, ano. No, takže oni vlastně přesně, to je prostě, ta Evropská unie, ty nás tak ožebračujou. Fialová vláda z nás dělá z celé republiky užiteční idioty, ale dělala to i Babišova vláda, že ten s tím taky nic neudělal. Já kdybych byl ve vládě, kdybych byl premiérem, tak to budu dělat jako Orbán, pochopitelně, a že prostě si na to došlápnu. Prostě já řeknu ne, prostě tady budeme prodávat českou elektřinu si levně našim občanům a firmám a dáváme vám až přebytky a trhněte si nohou. Samozřejmě místo předseda sněmovny Skopeček v partii na Primě teďka v neděli, kde byl jeho protivníkem místo předseda SPD a předseda poslaneckého klubu SPD Radim Fiala, tak na tento argument Radima, to je naše SPD, že argumenty, tak řekl, no že v tom případě nám Němci udělají na schvál, zastaví nám plyn. Takže oni úplně uzná na rovinu, že ta politika Andreje Babiše a teďka Fialovy vlády je špatná. Takže místo, aby jsme nakoupili plyn přímo, měli tu smlouvu jako s Ruskem. Jako Orbán. S Ruskem, jako, nejenom jako Orbán, jako Maďaři, Slováci, Rakušani a Němci. A Němci, ano. Jo, a Němci. Ano. Tak ještě on přizná na rovinu přím přenosu, jak dělají z celé republiky užiteční idioty tahle ta vláda, ale i Babiš to dělal. Takže my kupujeme 3x až 5x předražený ruský plyn přes německé obchodníky, kteří ten plyn, co nám dávají, stejně nakupují v Rusku. Protože z ideologických důvodů prostě Petr Fiala nechce uzavřít smlouvu s Ruskem napřímo. Zatímco Němci, Rakušani, Slováci a Maďaři mají napřímo a kupují levně. To je šílená banda, tahle ta vláda. A já vám chci říct jednu věc. Prostě tady se rozkradlo úplně všechno. Jo? Protože tady s plynem tady obchoduje jménem České republiky RWE, německá komerční firma. Tady se rozkradlo úplně všechno za tě dosavadní vlád, hlavně ODS, ČSSD, KDU, ČSL. Andrej Babiš s tím za 8 let neudělal vůbec nic, co bylo ve vládě. A ve finále my jsme v kleštích těch německých obchodních firm. Já být ve vládě, tak okamžitě nasmlouvám přímo plyn s Ruskem, válka, neválka.
Jako, teď, jako koho to zajímá? Upřímně, upřímně. Já prostě, mě nezajímá, já budu upřímnej, já to řeknu a rovinou, už jsem to říkal na televizi, mě nezajímá ani Rusko, mě nezajímá ani Ukrajina, mě nezajímá ani Brusel, ani Washington, ani Peking. Mě zajímá, aby občan České republiky měl prostě levné energie, levné náklady na bydlení, aby měl levné zdravé potraviny, jako jo, a ne, aby dneska lidi, postupně miliony lidí se ocitá v chudobě. K čemu je tady členství v Evropské unii? K čemu jsou nějaký idealistický řeči, když lidi nemají ani peníze na základní životní potřeby a já prostě budu hájit občany České republiky, chci, aby tady měli dobrý životy a já prostě kašlu na to, že někomu se nelíbí to nebo ono a válka, já nechci žádnou válku, já chci mír prostě, já chci mírový jednání, to tady vláda Petra Fialy, ale i Andrej Babiš, o míru ani slovo, o mírových jednání ani slovo, jenom prostě válčit, vláda Petra Fialy už nakoupila za naše peníze zbraně za 3,5 miliardy korun a posílají na Ukrajinu. Teď řekli, že za dalších 700 milionů nakoupějí za téměř miliardu. Já prostě jsem proti posílání zbraní na Ukrajinu. A dochází na moje slova, já už jsem to říkal před měsícema. Já říkám, dejme ty peníze na pomoc lidem s energiema a tak podobně. A prostě, prostě tam je potřeba tlačit na mírový jednání. A ne prostě tady eskalovat ten konflikt do nekonečna. Jako, budu upřímný, to není naše válka. To není naše válka. My chceme mír, my nechceme válčit. A ještě abych dořekl ty body. Takže bod číslo 9, takže bod číslo 8, co navrhuje SPD, jak jsme představili to desatero dneska. Za 8. přechodné snížení DPH u energií, takzvaný sociální tarif zavést, to jsem vysvětlil, pohonný hmot základní potravin a léků a snížení cen, snížení a tím pádem snížení ceny těchto komodit. Za 9. snížení neúčelných výdajů státu, tak o tom jsem říkal mnohokrát, to jsou ty peníze politickým neziskovkám, ukončit zneužívání dávek nepřizpůsobivými a tak dále. A za 10. konečně srovnání podmínek tuzemských a zahraničních firm působících v České republice. To znamená zavedení sektorové daně pro nadnárodní internetové giganty, to je Google, Facebook a podobně, které v České republice generují obrovské zisky bez zdanění v České republice. Pozor, že tady si platí lidi miliardové reklamy, že jo, ale vy jim to posíláte do toho daňového ráje, když zaplatíte a Česká republika z toho nemá ani halíř. Jako jo, to, jo, a zdanění, vyvádění, nezdanění dividend s nadnárodními korporacemi. To znamená, nebo ty nadnárodní korporace. Protože to je opravdu, musím říct, zlodějna obrovská, to, co tady předvedla Evropská unie vůči České republice, kdy kvůli Evropské unii mají nadnárodní korporace na výběr, že přesto, že generují zisky v České republice, jsou všechny nadnárodní hypermarkety a všechny ty nadnárodní firmy tady, a vyvádí se až 500 miliard ročně, neuvěřitelný, 500 miliard ročně nezdaněných dividend. Zatímco česká firma, když si majitel české firmy vyplácí podíl na zisku v České republice, tak to podléhá zdanění 15%. Ano, ano. Ale když jste nadnárodní firma, která je registrovaná v zahraničí, a oni jsou registrovaní vždycky na Kypru někde, oni jsou registrovaní často v Evropské unii, Kypr, Holandsko a podobně, kde jsou nižší daně mnohem, jako nižší daně pro právnické osoby, tak oni si vyvedou ten zisk do toho daňového ráje a platí tam mnohem méně. Tak jak potom má česká firma jim tady konkurovat na trhu? I ohledně zakázek. Ono to je ještě horší, Tomio. Představ si, že jsem se dozvěděl, že jakákoliv firma to s těma daněma a s tím 15, to je všechno pravda. Ale dozvěděl jsem se od ekonomů účetních, že stačí, aby si ta česká firma udělala dceřinou společnost na Slovensku, to znamená zajet tam, založit si tam dceřinou společnost, převáděla tam zisky, jo, a tam se daně z toho neplatí a můžou si bez těch 15% ty peníze vybírat. Jo, to znamená zase okrádat, ale zeptám se ještě jedině. Tady je problém v tom, že ale na tyhle ty transakce, že i řada českých firm původně, českých firm, tak má tu svoji mateřskou firmu schválně registrovanou na Kypru třeba. No ano. Ale to jsou všechno velké firmy. Jako jo, to jsou všechno větší firmy. Takže ta střední a malá firma, kterých je v České republice většina, a tam se rekrutují samozřejmě voliči SPD, tak samozřejmě jsou hrozně znevýhodněný. Hrozně znevýhodněný, protože řada firm, jejich konkurenční firm ve stejném oboru, v jakémkoliv oboru, jsou firmy větší, které ale už mají třeba, už ten majitel, už to má registrovaný třeba na Kypru, jako tu mateřskou firmu, co vládu českou. A samozřejmě potom má k dispozici větší kapitál, než ta firma, která je tady poctivě tady pracuje a platí daně. Takže já bych chtěl, aby byla zrušena tato výjimka, aby se ty podmínky srovnaly. A jestli ještě můžu dát ty příklady, jak jsi říkal, že
to už je jenom pár vět. Já vám jenom řeknu, co například dělají zahraniční vlády, jaká plošná opatření, co týče energií například. Jo? Takže v Německu zavedla vláda přes léto zlevněné jízdné městské a regionální dopravě s jednotným tarifem 9 euro na měsíc. Jo? Vedle toho Německo již před časem snížilo energetickou daň u benzínu přepočtu o 7 korun na litr a u nafty 3,5 korun na litr. Česká vláda jenom o korunu a půl na, o korunu a půl na litr, takže to ani nepoznáte u té pumpy. Ne, ne. Polsko již na jaře snížilo daň z přidané hodnoty u motorových paliv z 23 na 8%. U základních potravin na 0%. DPH 0%. To zatímco Česká republika má DPH na potraviny 15%. Nejvyšší ze zemí střední Evropy, mimochodem. Proto jsou potraviny tak drahé u nás. Je to jeden z důvodů. Belgie od března zrušila platby daně z přidané hodnoty u pohonných hmot a zvažuje zavedení krizového příspěvku nízkopříjmových občanů. Itálie od března snížila daň přidané hodnoty například u pohonných hmot přepočtu o 6 korun na litr. A tak dále, a tak dále. To znamená, jako ta česká v Maďarsku zastropovali ceny benzínu a teďka vláda Petra Fialy tvrdí, ty jejich politici, no podívejte si, jaký jsou tam fronty, podívejte se, jaký fronty, co to vykládají, jako, a že je to omezený na počet litrů. A co, jako se, já jsem na to říkal, když tady by každý motorista uvítal, kdyby mu řekli, no tak 100 litrů máte za 32 korun na litr, no a zbytek už máte klidně za vyšší cenu. Co je to za výmluvu té vlády? Já to nechápu, teď přeci občan uvítá jakoukoliv slevu, která je razantní. Jo, a oni ještě argumentují, že je to špatně. A cože jenom Maďaři s maďarskými poznávacími značkami? Co je na tom špatného? Ta přijedete s českou poznávací značkou, já bych to zavedl taky. Jestli máte českou poznávací značku, tak dostanete zastropovaný benzín, i kdyby to mělo být 100 litrů měsíčně a tím je to vyřízený. Jako jo. No jestli chce jenom natankovat víc, tak se natankuje víc, jako pak, že by nebyla možnost, když je to zastropovaný. Ale tomu zase hraní naše celní zákony, jo? Protože podle našich celních zákonů, protože to se stalo, když Poláci snížili benzín, tak si tam lidi jezdili třeba s 10 kanistrama. A celníci to tam začali kontrolovat tím, že podle našich celních zákonů smí z toho ciziny si odvíct. No moment, ale já jsem teďka mluvil o něčem jiným. Ano, vy si můžete dovíct asi jeden kanistr. Jeden kanistr nádrž, ano. Ale to mluvíš o dovozu. Já ano. Jsem mluvil o tom, aby jsme to opatření udělali v České republice. Taky. Samozřejmě. Jo, takže ano. Pak by se nemuselo dovážet. Jo, takže já to dávám jako příklady zastropování cen. Dělají to v některých státech u základních potravin, u pohonných hmot to dělají, u energií se zastropovávají ceny vy Slovensko. Ano. Jako, ano. A tady ta vláda Petra Fialy nic. A lidi se dostávají do neřešitelných problémů. To znamená, my prostě pracujeme v SPD naplno, teď víte, my pořád vystupujeme, vlastně tlačíme, kde můžeme. Samozřejmě ta mediální cenzura, že jo. Všimněte si ale, jak i ten mainstream přestal tu vládu už trošku chválit, protože už sami vidějí, že začíná, že je to špatně. Ale tohleto, kdyby předváděl já nebo Andrej Babiš, tak už nás dávno vyšej z okna, už je plný Václavák tady milionu chvíle, už před třema měsícema. Jo, ale to, že ti novináři z mainstreamu mlčí, protože jdou té vládě na ruku, tak i novináři z mainstreamu jsou spolupachatelé v podstatě jako té katastrofy, do které se blížíme. Protože kdyby byli vyvážený, třeba v České televizi konkrétně, tak už dávno budou velmi kritický k té vládě a pomůžou vlastně i těm koncesionářům, i těm voličům, aby ta vláda prostě se postavila na zem, aby začala konečně něco dělat pro lidi. Ale oni vlastně tyhle ty sluníčkářský novináři přiživujou vlastně při životě tuhletu vládu a ženou tu republiku společně s tou vládou do té katastrofy tím, že k té vládě mlčej a nejsou kritický. A na druhou stranu umlčujou vlastně SPD taky, aby ta kritika prostě nebyla slyšet. A tím vlastně ti novináři, neříkám všichni, ale tíhletí často z tíhletí český televize a podobně, tak v podstatě vlastně jsou vlastně spolupachatelé tohleto stavu, do kterého se ženeme, protože chybí tam ta kritika. Že jo, jak chybí tam ta vyvážená kritika týhletý vládní nečinnosti. Bohužel je to tak, musím to říct, protože mě píše opravdu už tisíce lidí denně. Tisíce doslova, jako to stačí na moje sociální sítě se podívat, jenom tam je v diskuzích 3 až 5 tisíc lidí denně. K tomu si přištěte maily a ty lidi se dostávají do obrovských finančních problémů. Já za ně bojuju jako lev, prostě snažíme se opravdu pořád. Navrhujeme pořád pozměňovací návrhy zákonů.
snažíme se naplno. Teď jsem zrovna s naší poslankyní Luckou Šafránkou, když jsem se měl, tak jsme probírali pozměňovací návrhy na příští týden. Ale je nás 20 poslanců z 200. No. Lidé se také ptají, proč nevyvoláme hlasování o nedůvěře vládě. Ale k vyvolání hlasování o nedůvěře vládě podle zákona o jednacím řádu sněmovny potřebujete 50 poslanců, to znamená asi 20. A hnutí ANO se nechce přidat. Hmm. Jako jo. Ale i když vyvoláme hlasování o nedůvěře, tak k tomu, aby se vyvolalo, aby prošla nedůvěra vládě, potřeba 101 všech poslanců. Pozor, nepřítomných. Všech, to znamená nepřítomných, všech. Ano. A oni mají 108. To znamená, jim vlastně stačí v podstatě, když ani jeden z nich nepřijde vlastně do sněmovny, vlastně na to hlasování z jejich poslanců. Oni nemusí přijít ani do sněmovny. Jo, oni na tom hlasování nemusí být. No jistě, protože mají... Protože všech poslanců je 200, to znamená, když oni vlastně ani nemusí přijít do sněmovny, ty vládní poslanci. Když nechají nás tam v sále samotný, tak stejně ta nedůvěra neprojde. No jistě, protože vás je, když počítám i ANO, tak je 92, takže jo. Nemusí se vůbec o to zajímat. Jo, takže v podstatě toto není cesta. Tou jedinou možnou cestou je, znova zopakuju, za 3 měsíce jsou ty komunální senátní volby. ANO, nejsou to parlamentní volby, jsou parlamentní, že jsou senátní taky, ale a tady je potřeba vystavit té vládě vysvědčení. To je referendum o té vládě. To je referendum. Zeptám se tě to, co se mě hodně lidi často ptají. Jak vidíš, ty seš tam denně ve sněmovně, vidíš jednání těch různých poslanců. Jak ty vidíš tu jednotu této pětikoalice? Neozývá se tam trošičku jakoby názorový rozkol, protože vycházím z toho, že měli si nějaký piráti, kteří jsou velice nespokojení s tím, že jsou v podstatě teďka neviditelný pátý kolo úvozu, tak oni tam mají 4 poslance. Takže i kdyby se piráti postavili na hlavu, no tak oni budou mít 104, že jo? Tak to bude stačit. Ale vidíš jako reálné, že by se tato pětikolka rozhádala a že by náhodou se rozpadla, že by to mohlo vést k předčasným volbám? Já, abych se ti přiznal, tak osobně se obávám, že se toho nedočká. Tak, teď v tuto chvíli to reálně nevidím. Jo? Ale může nastat ta realita, pakliže skutečně ty zářijový senátní a komunální volby, kdyby je opravdu vyhrálo naplno SPD s ANEM. Jo, protože to znamená ty dvě opoziční strany. To za A, jestli opravdu přijdou všichni voliči SPD k volbám, jakože u senátních a komunálních volbách bývá účast 40%, ale ke sněmovním volbám přišlo přes 60% voličů. To znamená, jestli přijdou opravdu všichni voliči SPD volit, tak tím samozřejmě můžeme to taky hodně zvrátit. I kdyby přišlo stejný množství voličů jako ke sněmovním volbám SPD, tak vzhledem k tomu, že ty jiné strany, ta volební účast bude 40% cca, a kdyby všichni voliči SPD, co volili nás jenom do sněmovny, tak přijdou, tak samozřejmě ten náš výsledek může být markantně lepší. To samé, kdyby přišli voliči ANO volit, a kdyby těch voličů ještě přibylo, tak samozřejmě to může způsobit rozkol v koalici. Je velký signál. A to by zaručeně ten rozkol způsobilo, musím říct. Že v okamžiku, že by senátní a komunální volby vyhrálo třeba první místo ANO, druhé místo SPD a ty ostatní se seřadili za nás, tak to si myslím, že tou vládou zahýbe teda. Protože to znamená, že je to v pytli pro ně. To znamená, že je to špatně, protože oni ztratí radnice. Tím pádem začne vnitřní tlak, protože oni mají nasáčkovaný strašně moc těch svých politiků na placených funkcích na městech a obcích. Ty by přišli o práci, pozor, ty přijde spouzují o práci, začne obrovský vnitrostranický tlak v té ODSC, ve STANu a v dalších těch stranách. A ten vnitrostranický tlak, abyste mi rozuměli, tak způsobí ten rozkol. Pozor, to způsobí ten rozkol. Ne to, že... přijde nějaká demonstrace. Ty volby způsobují ten rozkol. Ten volební výsledek... Zevnitř stran. Tam vznikne ten strach. Jo, jako jo. Kdy začne ten boj o koryta ještě vnitrostranický potom a ten tlak, že to dělají špatně. Takže je to strašně důležitý, ten třetí víkend v září. A to bude to je to referendum o té vládě. Takže prosím, veškeré ty síly pojďme koncentrovat tímhletím směrem. SPD bude mít do komunálu téměř 400 kandidátek v tuto chvíli po celé republice, takže bude to velké množství kandidátních listin. A samozřejmě nejsme schopni, ale to žádná parlamentní strana není schopná obsadit všechny města a obce. Jo? To znamená, my obsazujeme všechny krajské města, samozřejmě drtivou většinu okresních měst, těch je asi 86 okresních měst, takže z 95%, 96% budeme kandidovat.
spoustu obcí máme, prostě stovky obcí, ale samozřejmě žádná ani ta, my patříme mezi největší strany, ale žádná není schopná obsadit ani polovinu města obcí České republice, protože to je těch města obcí, těch kandidátek, je tuším kolik, asi 6,5 tisíce, ne? Víc jak 6,5 tisíce. No, takže to v podstatě není možný, že jo? Takže... Počítám to na veškerý obce, který mají statut obce, tak... Takže... 6700 skoro. No, takže i ty velký parlamentní strany obsazují třeba desetinu jednou, protože ty malinký obce, jak jsou, tak tam jsou třeba jenom nezávislí, že jo, a takhle. To jsou takový ty místní tam združení, jsou třeba členové na tom místě, nemají ty strany a takhle, jo. Takže, ale v tom součtu obyvatel, v přepočtu na počet obyvatel České republiky, tak my budeme kandidovat v městech a obcích, který odpovídají počtem obyvatel přibližně 80% obyvatel České republiky. Jo, takže a takhle to bude podle mě u těch všech hlavních parlamentních stran. Takže chtěl jsem jenom říci, že toto je důležité. Co se týče toho pnutí, ano, je tam určité pnutí, jo, ale je brzo na to, aby jsme říkali, že je to zásadní pnutí, protože teďka oni teprve se přisáli před pár měsícema k těm kolikům, před pár měsícema, před tři čtvrtě rokem před tři čtvrtě rokem a neděje se nic. No to utíká. Proto já se ani nedivím, že lidé říkají, že to nejhorší vláda od roku 89, protože to jsem ještě nezažil, že by za tři čtvrtě roku vláda nepředložila jediný zákon pro lidi, ani jeden. Jako proto já jsem vždycky měl spoustu projevů třeba k zákonům. Všimněte si, že já jsem k zákonům mám minimum projevů ve sněmovně, protože oni ta vláda nic nenavrhuje. A naše zákony SPD nechtějí pustit na program. Ano, to vždycky zamítnou. Takže oni naše návrhy na řešení zdražování, ty jsem před chvílí přečetl, ty zamítají. A sami s žádným návrhem nepřichází. To je neuvěřitelná situace. Tak co tam v té sněmovně se děje? Vlastně, co se tam děje? No spíš, ale k čemu je taková vláda? No. Ničemu. Tak proč si lidi takovou vládu platí? Nebo vlastně to je v podstatě ničemu. Takže k tomu pnutí. Ale určité pnutí tam vzbuzuje to. Protože to vidíte na takových drobných niancích. Vidíte to třeba, jak se teďka už třikrát nezvolila Rada České televize. Doplnění radních České televize. Protože oni mají těch pět stran takové rozpory, že nejsou vlastně schopní se dohodnout. Ona totiž, promiň, že skáču do řeči, ona totiž každá z těch stran pětikoalice prosazuje toho svýho kandidáta a nedokážou se dohodnout. Takže krátce řečeno je málo korítek, ale hodně zájemců. Hodně chrochtajících vepřů na ty korítka. A teďka právě došlo k situaci, což kdo sledoval můj Facebook minulý týden, to byl takový můj, musel jsem to vysvětlit v tom příspěvku a čtenáři sledující mého profilu to pochopili na Facebooku. A líbilo se jim to, protože jestli si pamatujete, kdo sleduje můj Facebook, tak já jsem navrhl v pátek, aby se v tajnou volbou hlasovalo ve sněmovně, když se volí ty radní a podobně, což je tajnou volbou, že to za plentou musí dát do obálky ten lístek a pak teprve vhodit do urny. A kvůli tomu vlastně celá vládní koalice vlastně skrečovala tu volbu těch radních. A nakonec to přeložili až ta 14. června. Fiala ten tam byl jak na trní, protože tam docházelo k tomu, jak se nemohli dohodnout. A jak jim už to dvakrát nevyšlo. Že oni nakázali vládním poslancům, že musí oni ukázat, že vyplní volební lístek za plentou s tím názvem kandidátu, který jim přikázala ta vládní koalice. Pak ukázali členům volební komise, co stojí urny, těm vládním, podívej se, jak jsem volil. A pak to teprve hodili. Další poslanci měli za úkol si to ofotit, tak si to ofocovali ten svůj lístek, aby až se jich zeptají stranický šéfové, jestli volili podle příkazu, tak jim ukazuje, ano, já jsem volila tak, jak jste mi nakázali. To znamená, ta vládní koalice zavádí severokorejský volební model, vlastně, kdy direktivně přikazují neposlušným poslancům, ukažte radši všichni lístky, jak volíte. Což zbuzuje nevoli, tenhle ten způsob. Některý poslanecký klub, jak slyšel jsem toho klubu KDU-ČSL například, a ještě o jednom, o klubu ODS, taky se to říká, že samozřejmě některým jejich poslancům to nelíbí, protože nesouhlasí s těma kandidátama, že musí direktivně volit. Že tam, ale takhle je vlastně nutěj k tomu, jo, jako po vzoru Severní Koreje, takže s tajnou volbou nemá nic společného. Nemá to nic společného s tajnou volbou. Oni z tajné volby udělali veřejnou volbu, abyste jako v Severní Koreji někde ukázali vlastně před volební komisi, ano, volím Kim Jong-una, jako jo, a pak teprve hodíte. Takže demokratické volby, kde je jenom jeden kandidát a ještě musíte ukázat, že ho opravdu volíte. Jo, že jste zaškrtnout, protože máte možnost ještě nezaškrtnout, jo. Což by bylo špatně pro ně. Takže proto jsem schválně navrhl ten fígl. A někteří to pochopili, ale musím říct i novináři, ale nechtěli to napsat. Napsal to jenom jeden jediný novinář, napsal seriózní článek. Paradoxně to byla novinářka Seznam zpráv. Tak jo. Asi potom dostala smrděna, co to píše, že jo, proti té vládní koalici. A paradoxně to napsala jedna jediná novinářka to napsala a pochopila ten důvod. Oni to pochopili i ostatní, ale nechtěli to napsat, že je to proti té vládní koalici, že jo.
jo, jakým oni se nedemokratickým způsobem chovají. No, tady ta vláda není vůbec, ta nemá no, s demokracií naprosto nic společného. Ale i vůči svým poslancům nedemokratický. No, premiér Fiala, když jsem to vystoupil s tím návrhem, no ten tam chodil jak čertík sem tam, protože se to v něm samozřejmě, on věděl, že se nechovají demokraticky, že je to lež celý, co on říkal, že jsou demokrati, že oni právě nejsou ti demokrati. No, nemohl nic říct najednou, že je to srab, že jo, jo, a že Okamura má pravdu, tak taky zašumělo sálem, že jo. Jo, jako, pošli tam dva poslanci, ano, říct, no, že mám pravdu, že mám pan předseda pravdu. Jeden, který je členem volební komise za ANO, řekl, no, že teda musí potvrdit, když jsem to řekl, že to nemělo s tajnou volbou nic společného. A pak tam šel ještě jeden poslanec, říkal, no, že tuhle tu šuškandu taky zaznamenal teda. A že souhlasí s tím, aby se to dávalo do obálek za tou plentou. Jenže to ta vládní koalice nechtěla připustit. No, protože by tam dal každý něco jiného. No, přesně, by tam dali ty vládní poslanci, by hlasovali podle svědomí, že to je skutečnou tajnou volbou. Takže radši v pátek tu volbu přeci skrečovali a že se to odloží až na 14. To je banda. To znamená, až je patřičně zpracují. No, až je patřičně zpracujou. A teďka samozřejmě, už jsem to zadal našemu poslanci Foldinovi, který je členem volebního výboru, aby jsme v pátek tenhle ten návrh usnesení, ten můj, aby se to dávalo do obálek, aby jsme to oficiálně podali znovu do pléna sněmovny. Což oni nám samozřejmě ani to nepovolí, aby se o tom hlasovalo na vládní koalice. Ale my znova budeme veřejně říkat, pojďte si, jak se chováte. Takže tímto způsobem my vytváříme tlak. Ale takže k tomu pnutí, jak jsi se ptal. Takže vidíte, trošku jsem poodkryl teda jako jednu z mnoha věcí, co jsem minulý týden udělal, protože samozřejmě já to mám promyšlený o 2-3 kroky dopředu a takhle i jako jim brnkám na nervy a pohrávám si s těmi takhle. Je vlastně celou sněmovnu, zase celou vládní koalici jsem uvedl do problému, že jo. Takže tentokrát neodešli ze sálu, ale v podstatě ano, protože představte si 108 na základě Okamurova návrhu, 108 poslanců to muselo zabalit, včetně premiéra Fialy, protože věděli, že je to blbě. A že jestli teda, že na to nemají co říct. Tak co teď tam měli dělat? Je to překvapilo ten návrh, já jsem tam nepřipravil. Oni nevěděli, čím na mikrofon. Jo, a teď nevěděli, co teď s tím. Že věděli, že kdyby se to do obálek dali, tak jim ta volba znova nedopadne, že jo? No. Protože si tam každý to tak odešel svobodně. Takže se jasně odkryli karty, no, že jasně. To odročili. No jasně. No, takže tam je pnutí, já vím, že je tam pnutí, proto jsem to využil samozřejmě, ale takže pracujeme i takhle podrobně ve sněmovně, opravdu, tak my jsme profesionální strana, že jo, takže my nejsme amatéři, takže i takové detaily prostě je tam rozebíráme, prostě kamínek po kamínku, šroubek po šroubku a samozřejmě jim se to vůbec nelíbilo, a takže si se ptal na to pnutí, takže to pnutí tam je a mohlo by dávat těch příkladů ještě víc, ale stále to není to pnutí, to zásadní, který by vedlo k rozpadu koalice. Ale tím hlavním impulzem, kde vám garantuju, že to by byla pro ně těžká rána, s který by se sbírali, je, kdyby ty komunální a senátní volby třetí víkem září vyhrály dvě opoziční strany a ta vládní by skončila až třetí. Tak to by byl pro ně těžký úder. Těžký úder, musím říct. Jo? A bylo by to asi jediná možnost, jak je rozkývat. To je jediná možnost. Ano, ano. To je jediná možnost, vám můžu říct, jo? Protože potom 2 roky nejsou volby, jo? Takže to oni se na to vykašlou a jako ty politici, já je znám, ty budou pořád doufat do konce a budou tady ničit tu zemi. A teď se podívejte, jak obelhali lidi i rozpočtově, kdy te představili návrh rozpočtu na rok 2023, kdy oni v přepočtu zadlužují víc než hnutí ANO ještě. Ano, já vím. O 50% víc zadlužují Českou republiku, než ještě zadlužují hnutí ANO, který kritizovali. Ale tady má samozřejmě máslo na hlavě. Takže oni obelhali i svoje voliče. Obelhali úplně všechny ta vládní koalice. A my o tom začneme mluvit. Teď to bylo včera v televizi, že vlastně ten navrhovaný vládní rozpočet, co Stanjura, ministr financí s premiérem Fialou, předkládají teďka k diskuzi na rok 2023. Že je vlastně ještě mnohem víc horší, než předváděl Babiš. Oni se vymlouvají no na Ukrajinu a takhle. Ale opět není to pravda, protože vytýkali Babišovi, že se vymlouval na COVID, takže tohle je praše uhoď, takže jsou to pokrytci. Ale jak Babiš, tak premiér Fiala, to dělají špatně. Jak to dělali špatně? Protože dávat lidem podporu, ano, s tím já souhlasím. Jo, jo. A to Andrej Babiš velice správně podpořil důchodce a podobně, ale díky hlasům SPD mimochodem, ale to jsem tady zdůraznil několikrát, oni neměli většinu. Takže díky hlasům poslanců SPD dostali důchodci víc. I díky hlasům SPD, že ano, nemělo většinu. Takže vždycky přišli za náma, my máme v programu podporu důchodců, invalidních důchodců a podporu zdravotně postižených, takže díky hlasům, i bez hlasů SPD, protože se mu to rozpadalo už ta koalice, tak by letos nebyly zvýšeny vůbec důchody bez hlasů SPD, že jo, to je potřeba zdůraznit. Jo, a vždycky budeme hlasovat pro zvýšení důchodu. Ale problém toho Babiše a toho Fialy je, že oni jak jdou na ruku Evropské unie,
tak oni zároveň nechtějí škrtnout ty zbytné výdaje. Proto jdeme do toho deficitu. Ano, ano. Takže SPD říká, jo, škrtněme dotace solárním baronům, to je 45 miliard. To Andrej Babiš ale nechce udělat, protože je to projekt EU. Takže to už bychom mohli škrtnout. My říkáme, zdaňme to vyvádění dividend, protože SPD je proti zvyšování daní. Ale tady oni platí nulu ty nadnárodní korporace, takže tady není z nuly se dát, my chceme pouze srovnat podmínky pro nadnárodní, aby nadnárodní korporace tady platily ani stejně jako musí české firmy. No takže to už jenom z 500 miliard je 75 miliard do rozpočtu, jako který nám utíkají. Zase je to proti ale Evropské unii, že jo, jako jo. Stejně tak my říkáme, říkáme taky ty peníze politickým neziskovkám. Ale to je vesměs opět jsou to projekty Evropské unie. A tam jde 11 miliard ročně. Takže vidíte, jak já když to jenom nasčítám, tak už jsme přes 100 miliard a ten deficit, ten mohl být poloviční. I kdyby tady byl problém s Ukrajinou a ten problém s Ukrajinou si vláda vytvořila sama. Protože si podívejte, oni dali na ty ukrajinský migranty 54 miliard korun. Ale teď oni to dali, ta vláda to tak spackala, vláda Petra Fialy, že dává dávky sociální lidem, co na to nemají národ přeci. Teď už o tom ví celý národ. Teď to říkají i oficiální starostové, hejtmani, že se dávají tady romským ukrajinským migrantům, kteří vůbec žádné jsou z válečné zóny, navíc mají ještě maďarské občanství. Oni nechtějí ani jídlo, ani pití, ani ubytování. Jenom peníze. Už to říkají, oficiálně to říkají, primátorka byla to říkala, která přitom podporuje Fialu na billboardech, jestli na billboardech, že ona podporuje tu politiku, takže ona neříkala, že to kritizuje. Ona to říkala, že s tím souhlasí s tím, co dělá vláda Petra Fialy, ale přiznala se nechtěně. To je ta Vaňková, nebo Vaňová se jmenuje, jo, jako v Brně. Takže ona podporuje tu vládu v tomhletom, v tom, že je tam plný průchody romských migrantů, ale ona nechtěně přiznala vlastně, že to dělají špatně, že jo. A oni vlastně tam přiznali, i hejtmani to říkají, kteří jsou za opoziční strany, že vlastně tyhleti ukrajinský migranti, nejenom ty romští, že oni tady nechtějí často vůbec žádný ubytování nebo ani pití. Oni si tady jdou celá rodina vyzvednout ty dávky, vrací se na Ukrajinu a za měsíc jenom přijedou pro ty dávky znova. A udělají si tady výlet ještě zadarmo do zoologické zahrady jdou, že vyzvednou si dávku tady, jako udělají si krásný výlet a jdou se zpátky. Tím svým luxusním autem s ukrajinskou poznávací značkou, kolik jsem jich viděl jenom za víkend v Praze. To je neuvěřitelné. No, já když jedu za miliony úplně, jako auta. Nejdražší Mercedesy, Audi prostě vidíte, jo. Porsche Cayenne a takový. No, úplně neuvěřitelný. Ale chtěl jsem jenom říct, že takže 54 miliard, z toho prostě značná část té částky je úplně vyhozená z okna, že jo, protože ty lidi tady vůbec nemají na žádnou dávku nárok, jo. Takže jsem jenom chtěl říct, že ty úspory, které by SPD udělalo, kdyby jsme ve vládě, ty jsou obrovský a vůbec ten deficit nemusí být takovej. Takže ta vláda se dostala do, ale to se dostali Babiš, ale tato vláda, teda Petra Fialy, do svých vlastních lží a slibů. Jo, takže ve finále zadlužují ještě víc než ten Andrej Babiš. Takže to se ta země řítí do úplný katastrofy, musím říct. Do úplný katastrofy. O tom si ale povíme po přestávce. Takže potřebuje maximum pro ukončení té vlády. Protože tady hrozí ještě jedno nebezpečí. Ano. Já si to jenom tady poznamenám, abych se na to... Ale nebudeme se teďka o tom bavit, protože my si dáme přestávku. Ano. A těšíme se na dotazy. Protože těch dotazů je tady hrozně moc. Aha. Takže my potom budeme zodpovídat těch otázek víc, prodloužíme to o 10 minut, aby jich bylo víc, ale ještě úplně v krátkosti bych chtěl říct jednu věc. Oni dělá tohle ta vláda, jestli s tím taky souhlasíš, všechno proto, aby opozici umrtvila. Proto teď projednávají i, jak by zakázali opozici, konkrétně SPD, obstruovat. A oni to přímo říká, představitelně si Pekarová to přímo říká, že kvůli Okamurovi. Ano. Jako chtějí mít jednací řád, aby mě umlčeli. Tak kde to jsme? No šílený. Ale já vám řeknu, tady na tom občani vidí, jaký jsou to banda amatérů. Protože přeci správný politik, profesionální politik, musí mít jednu z vlastností, a to je umět se domluvit a najít kompromis. Ale ta vláda ve svý aroganci chce všechno jenom válcovat. Ano. Ale problém je, že aniž mají svoje návrhy pro lidi. Jo? To znamená samozřejmě jediným jejich způsobem je umlčet. Takže já se ani nedivím a vůbec mě nepřekvapilo, jak byl minulý týden už průzkum agentury s CVVM, myslím, bylo to v médiích všude, že paní Pekarová je nejméně populární političkou v České republice a já chci poděkovat tedy i posluchačům Svobodné rádia, že já jsem skončil na třetím místě v popularitě těsně za Petrem Fialou a Andrejem Babišem. Tak každý má své voliče, samozřejmě, ty strany jsou samozřejmě větší, ale takže mě to potěšilo, že jsem se dostal na třetí místo
A moc si to vážím hlavně a pro mě to hlavně motivace k tomu, abych ještě víc pracoval pro naše občany a bojoval za náš program. Takže děkuju moc. Tak a my si pustíme teď jako první písničku hymnu SPD od Petra Koláře. No ta se mi líbí, a to mám rád. Ze 4 na 10 se budeme těšit zase naslyšenou a už budou okamžitě vaše dotazy. Děkuju a těším se. Je po přestávce a já ještě jednou vítám předsedu hnutí SPD Tomia Okamuru. Ano, dobrý večer. Vítej. A protože tady je hodně otázek, jdeme na první z nich, které tady jsou. No, je toho tolik, že to už je neprobereme. Tady se mi to modrá. Tak, zdravím od Tomia a Svobodné rádio i s personálem. Otázka pro váženého hosta. Americký kongresmen, na jehož jméno si nevzpomenu, proč taky? Váleční štváči jestřábové si to stejně nezaslouží, poděkoval v US médiích ministryni Černochové za dodávky české munice a vrtulníku na Ukrajinu. Černochová to okamžitě popřela. Otázka. Kolik našich bojových vrtulníků Mi-21 už nemáme? Zdraví Roman z Havířova. PS. Pokud jste již toto téma probrali, tuto zprávu ignorujte. Budu poslouchat ze záznamu, musím do druhé práce. Fialová drahota, chápete? No, děkuju. Tak já bych to vzal odzadu. Musím říct, že je to opravdu neuvěřitelný, jak se chová premiér Petr Fiala, protože jeho hlavní ekonomický poradce Křeček přímo přeci řekl před 14 doporučil lidem, že řešení zdražování Fialovy vlády je, aby si lidi našli druhé zaměstnání. A nebo i třetí. No a nebo i třetí. Ano, to je šílená vláda. Ano. To je šílený. To znamená, oni místo, aby přijali ta plošná opatření na zlevnění, které navrhovala už od února navrhuje SPD a přijali je postupně všechny možné světové země, to znamená snížení DPH, zastropování cen, všechny možné evropské země, tak oni doporučí ve své neschopnosti, aby lidi, kteří udření přijdou z práce, chtějí být s rodinou, třeba odpočinout si, tak aby šli ještě do další práce a ještě do třetí práce. A na druhou stranu ještě navrhujou občanům, kteří celoživotně pracují, pracujícím lidem, potažmo už těm, kteří jsou v důchodu a celý život pracovali. Jejich řešení je, aby šli škemrat o dávky, které jim dá vláda Petra Fialy, místo aby měli důstojné životy. Jako už jenom tohle ten způsob uvažování je absolutně na demisi, teda musím říct, jo. Protože to je opravdu nejhorší vláda, kterou jsem říct, že vůbec jsou takhle si to opovažují říct vůbec těm slušným lidem, jo. Že přeci prioritou každé vlády by mělo být zajistit lidem důstojné životy. Ne prostě slušní lidi uvrhnout do dávek, aby škemrali potupně o dávky, nebo aby si hledali druhý nebo třetí zaměstnání. To je přeci úplně hrozný. Přitom, kdyby vláda na základě návrhu SPD, ale ostatně to dělají evropské země, snížila razantně DPH na energie a na pohonné hmoty a nasmlouvala ty energie přímo, ten plyn a tak podobně, tak přeci se zlevní automaticky lidem náklady. A ani nemusí mít třeba vyšší platu v danou chvíli, když jim zlevníte o x tisíc měsíčně životní náklady. Takže to není jenom o přidávání platu, je to i o tom zlevnit ty životy. Mimochodem ten návrh, co jsem teďka řekl, je protiinflační velice. Protože nestoupají ty ceny, naopak vy zlevňujete ceny, že jo, a snižujete tu cenovou hladinu. Ale tohle to vysvětlovat teda jako vládě Petra Fialy je evidentně nemožný. Jo, nemožný, to je parta diletantů, protože když si podíváte ministr z financí Stanjura, to, že není ekonom, by mi ani nevadilo, protože když někdo uvažuje selským rozumem a má zkušenosti, tak nemusí být ekonom a umí si ten rozpočet sestavit dobře. Ale prostě, když si všimněte, jak ten ministr financí Stanjura, který doteď se cpal do všech médiích a pořád ostatní poučoval a peskoval, všimněte si, že není už 2 měsíce vidět? Všimli jste si, že není vidět vůbec mediálně? Protože on už nemá co říct totiž. On už ani nechce chodit do médií teďka moc, protože ví, že je to všechno špatně, že už to spackal taky. Jo, že je to hotovo. On už i přestal vystupovat ve sněmovně pravidelně. Jo, protože on vlastně zjistil po pár měsících, že na to nemá. Že je to úplně vyřízený. Jinak těm zbraním, jak jste se ptal, to je otázka na Radka Vícha, našeho poslance. Protože já jediný, co vám tomu můžu říct, že skutečně ta česká vláda daruje české vybavení armády výzbroj. Proto my jsme se vlastně oni odzbrojili naší armádu. Aha. Proto taky Němci nám nabídli, že by nám dodali výzbroj. Jenže oni to nenabídli proto, že mají rádi Českou republiku. Němci se totiž lekli, že ta nárazníková země mezi Ruskem a Německem přestala být ozbrojená.
Proto nám nabízeli výzbroj. Za peníze. Za peníze nám nabízeli výzbroj, protože Fialová vláda vlastně naši výzbroj použitelnou poslala Ukrajině. Takže to je úplně šílený. A jinak já jsem taky někde četl, že jsme tam poslali ty vrtulníky. Ale no jasně. Jo, takže takhle asi. Tak jdeme dál. Dobrý večer. Mám dotaz na pana Okamuru, ale teďka vemu telefon, už tady ten pan tady volal, tak ho vememe. Tak jenom si bereme sluchátka, aby jsme vás slyšeli, tak vydržte ještě chvilku. Tak, teď už můžeme. Dobrý večer. Dobrý večer, panové, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím, byli o tom já. A chtěl jsem se ho zeptat, tady soused, v sousedství jako kamarád má dvě děti, oba dvě na vysokou školu a nemá nárok, na nebude mít nárok v letě vlastně na ten příspěvek za těch 5 000. Jestli jako SPD to, je to vlastně tak, je to neférové, protože vlastně jsou trestání jako chytré děti a vlastně chodí na střední, že to je jedno. A jestli budou novo jako nějaký pozměňovací návrh SPD potom podávat. A já osobně mám jenom, co jsem tlumočil a chtěl jsem strašně pochválit za to, že jsem nechal kalet na hlavu od toho Šaška Soukupa a perfektně jako chlap, a takže díky za všechno a bylo i za tu bojovnost a perfektní pořád byl poslouchat bojů, čeho hodně lidí, takže mějte se krásně a děkuji a dobrou noc. Tak, děkuji za tu otázku. Je to správná otázka, je to otázka velmi aktuální, musím říct. SPD už to prezentovalo i mediálně na našich tiskových konferencích, že k tomu příspěvku 5 000 korun, který vláda už slíbila před 2 měsícema a doteď ho nenachystali, jak víte, protože tam absolutně selhal ministr práce sociální věcí a ministr a předseda KDU ČSL Jurečka, který se to přes 14 dní dostalo na vládu, až na vládě zjistili, že je to protiústavní a že je to špatně napsaný. To je, já jsem takovouhle partu amatérů snad ještě neviděl. Mají tisíce úředníků a minister to nedokáže prostě zajistit, aby na vládě, na nejvyšším orgánu České republiky zjistí, že je to napsaný špatně ten zákon, proto se to zdrželo taky. A my už jsme avizovali médiích, že sice ta pomoc je nesystémová, je to jednorázový, takže je opravdu ostuda, že tohle je řešení, které nabízí vláda Petra Fialy v souvislosti se zdražováním. Ale samozřejmě to SPD podpoří, protože aspoň nějaké peníze je lepší než nic. A zároveň jsme už médiích říkali, že podáme pozměňovací návrhy k tomu, podáme pozměňovací návrhy, kde chceme, aby ten příspěvek pro děti dostávali i děti, respektive rodiče, děti do 26 let, pakliže studují. Protože ano, tak jak to navrhuje vláda, tak je to diskriminační i vůči dokonce středoškolákům, vůči rodičům, rodinám, které mají děti na střední škole, protože oni navrhli, že to má být do 18 let. No ale na střední škole, když se maturuje, tak studují i 19-leté děti přeci, když jsou to maturitní ročníky. Navíc, jak správně říkáte, když jsou děti na vysoké škole, tak ty také opomněli jako vláda, takže my ten pozměňovací návrh poslankyně Lucie Šafránkové a naše za SPD, už jsme to říkali na tiskovce, máme to napsaný, máme to připravený, podáme ho. No jo, ale problém, že vláda ten zákon zatím ještě nepředložila do sněmovny, takže oni ho ani po 2 měsících nedokážou napsat. Jo, a že se pohádali na vládě, jak víte, kvůli tomu, protože minister spravedlnosti, tam jeho ministerstvo to označilo, že je to tuším protiústavní, další ministerstvo řeklo, že je to v rozporu zase s nějakýma pravidlama, že to napsal špatně ministr Jurečka, no tak podívejte se, předseda vládní KDU ČSL Jurečka nedokáže ani zajistit, prostě aby předložilo jeho ministerstvo zákon, za který je odpovědný, když tam má tisíci členy aparát. To jenom prostě svědčí o tom absolutním amatérismu. Takže ano, podpoříme, nicméně systémové návrhy, ty jsou ty, o které jsem hovořil v první části pořadu, respektive to, co mi už SPD podalo zákony, to znamená zvýšení slevy na poplatníka například, protože co s jednorázovým příspěvkem 5 000 při takové drahotě, to přeci není řešení. Ano, podpoříme to, ale je potřeba zvýšit slevu na poplatníka, je potřeba snížit ty ceny energie a tak dále, o tom jsem hovořil. Další telefon, dobrý večer. Dobrý den, tady je Jana, dobrý večer, přeji krásný den, krásný pořad, za něj děkuji a chtěla bych se zeptat Tomi Okamury, jestli by byl tak hodný a mohl mi říct, jestli je možný konečně nějakým přísným zákonem chránit ornou půdu. Jeli jsme během 2 měsíců na Moravě mezi Rousinovem a kousiček, jak se mokrá cementárna,
krásná pole, obrovská plocha je pryč. Nevím, jestli tam budou opět haly, ale už by bylo potřeba, aby se opravdu za ornou půdu buď se musela nabídnout státu a stát by ji spravoval, nebo není možné jinak za chvilečku nebudeme mít ani kde zasít Turky. Opravdu. Tak. To bych byla ráda, kdyby se mohlo iniciovat. A děkuji pěkně, přeji hezký večer. Tak. Naschledanou. Tak hezký večer. Děkuji za ten skvělý dotaz. Mluvíte mi z duše. Hnutí SPD už v minulém volebním období jsme navrhovali ve sněmovně, aby nejenom voda, ale i orná půda, aby se to ústavně zakotvilo, aby byla jako nescizitelná, nebo teď si přesně nepamatuju, jak jsme ho tam formulovali. To znamená nejenom orná půda, ale i voda, protože vodu vlastně dosavadní vlády a dosavadní politici na městských úrovních nenechali privatizovat vodu, rozkrást vodu naší. Hlavně to byli politici ODS, ČSSD a KDU-ČSL, kteří tam nejčastěji u vlády. Proto v Praze například mají vodu Francouzi. Kdo to kdy viděl? Tady taky většinu. Ano, má většinu francouzská Veolia nebo RWE německé, mimochodem taky. Takže to je úplně šílená situace. A u té orné půdy, my už jsme to navrhovali, ale je to ve sněmovně, to bylo neprůchodné. Já vám se teďka vysvětlím proč. Aby právě orná půda byla využívána pro pěstování plodin. A no jo, jenže ono to v té sněmovně jde obtížně prosadit, pakliže SPD má pouze 20 poslanců. Proč? Protože Evropská unie tlačí pravý opak. Právě kvůli projektům Evropské unie se na orné půdě pěstuje řepka. Právě kvůli projektům Evropské unie jsou na české orné půdě postaveny solární elektrárny. A mimochodem také ty montovny, o kterých mluvíte. To jsou všechno Evropská unie, všechno projekty Evropské unie. Takže proto, aby jsme vrátili ornou půdu, zpět tam vrátili ty brambory, já vůbec nechápu, jak se tady můžou prodávat prostě vodnatý brambory z Egypta, kdo to kdy zažil. Jako zatímco na Vysočině, místo aby tam se všude pěstovali brambory, tak je tam řepka a tak dále. Je to opravdu šílený. Takže úplně se to postavilo na hlavu celý a ve finále to platí spotřebitel, protože jsou předražené ceny potravin. Protože ta logistika taky něco stojí, že jo? A je to i dotačně pokřivený kvůli Evropské unii, protože každá země má jiný dotace. Samozřejmě nejvíc mají dotace, jak víme, Francouzi a Němci. Holanděni. Právě proto jsou taky, třeba německá vajíčka jsou levnější než česká. Přitom je tam mnohem dražší platy a dražší ceny pozemků. No prostě se to úplně pokřivilo ve prospěch těch západních zemí za naše peníze ovšem. Takže máte úplnou pravdu, my to prosazujeme, ale znova říkám, bohužel je na to jediná odpověď. SPD potřebuje posílit ve volbách. My potřebujeme posílit ve volbách, netříštit cíly, aby se všechno koncentrovalo u té jediné v podstatě nejsilnější vlastenské strany, u jediné parlamentní vlastenské strany a pak toto chceme prosadit do ústavy. Jako jo, a abychom ornou půdu, aby tam skutečně pěsto máte úplnou pravdu, protože orná půda je zlato každé vyspělé země a tady se s tím takhle šíleně nakládá. A těm politikům hnutí ANO, Andrej Babišovi i premiéru Petru Fialovi, těm je to úplně jedno. Tak Andreji Babišovi to jedno není, že jo? Protože on naopak inkasuje ty dotace a pěstuje tam řepku, že jo? To je všeobecně známo, že on na tom vydělává, takže ten nemá jiný zájem, aby se tam pěstovali potraviny. Ale my, protože tam je ten střed zájmu opravdu, že jo? To znamená, ať si o tom myslíte, co chcete, to je prostě fakt, to vidíme všichni. Takže prostě SPD nemá střed zájmu a my prostě myslíme na tu Českou republiku. Tak mám tady další dotaz. Dobrý večer, mám dotaz na pana Okamuru a to je, kdy SPD bude pokračovat v jarmarcích. Před volbami měly jarmarky velký úspěch. Lidé si mohli nakoupit potraviny za rozumné ceny. Myslím si, že velké množství lidí by jarmarky SPD uvítalo. Děkuji za odpověď, Karel z Brna. Děkuji za skvělou otázku. Samozřejmě ty jarmarky byly součást naší předvolební kampaně, kdy jsme chtěli ukázat, že pakliže SPD bude ve vládě a pakliže dostaneme mandát od voličů, tak tímto způsobem budeme samozřejmě preferovat české producenty a české pěstitele. To znamená, umožníme jim prostor, podívejte se i v mnoha západních zemích, tam jsou prostě řetězce, podporované řetězce, které prodávají pouze tuzemské potraviny a je potřeba samozřejmě taky podívat se do Francie. Tam jsou přímo určené, to státem podpořeno, aby v jednotlivých prodejnách bylo určitý prostor pro pouze tuzemské potraviny a tuzemské producenty.
kde to mají i levnější často, že jo? A my vlastně ty jarmarky, to byla ukázka toho, protože my jsme to nějak nedotovali, my jsme pouze připravili ty stánky a ty ceny si rozhodovali ty čeští producenti, včetně svých marží. A tam jsme chtěli ukázat, že jsou čeští producenti, my jsme do těch marží nemluvili vůbec a podívejte se, jak to bylo levný, kdo tam na naší jarmarcí byl. A chtěli jsme ukázat, že když bude u vlády vlastenecká strana, takže samozřejmě upravíme tu legislativu tak, aby ty čeští producenti nebyli potlačováni na úkor nadnárodních řetězců a těch obrovských marží nadnárodních řetězců, ale že budeme, že ten systém nastavíme tak, aby čeští občané mohli mít kvalitní české potraviny za dostupné ceny. Voliči bohužel rozhodli tak, že SPD není ve vládě. I mnozí vlastenecký voliči, jak víme, tak rozčíštili síly, volili Přísahu, volili Trikoloru, volili Luboše Volného. Všechny ty hlasy propadly a SPD právě chybí těch pár poslanců, volili KSČM, ČSSD. No a samozřejmě propadlo 1 000 000 hlasů a kdyby ty hlasy nepropadly a dostalo je SPD, tak dneska nemáme 20, ale máme 35 poslanců a vláda by musela stát na SPD a už bychom dávno tyto věci mohli realizovat. A nebyla by tady žádná Fialova drahota. Takže tato otázka je správná. My jsme chtěli, byla to součást kampaně, jsme chtěli ukázat, jak to bude fungovat, kdyby SPD bylo ve vládě. Ve vládě bohužel nejsme. Já to teďka slyším od některých sluníčkářů na Twitteru, tam píšou. A proč to uděláte jarmarky? No protože jste volili jiné strany než SPD. Jako je to úplně jednoduché. Protože nejsme ve vládě. Že jo? Jo, jako tam bychom ty podmínky mohli upravit, tam je to strašně mrzí. Jako to znamená, opět v září budou volby, znova to říkám. Je potřeba přinutit tuto vládu k tomu, aby se rozpadly, aby odstoupili, aby podali demisi. Tím tomu, že jenom volbama, pak když SPD bude u vlády, tak samozřejmě budeme preferovat české producenty, české potravináře, české pěstitele, aby jsme měli kvalitní potravy za české ceny a v rukou to mají voliči. Já na to jinou odpověď nemám. No, takže samozřejmě teďka můžeme samozřejmě udělat pár těch akcí ještě, že zase dáme prostě třeba před volbami teďka, že tam dáme pár stánků, kde dáme zase prostor českým producentům, určitě to udělat můžeme, ale neřeší to systémově ten problém, když si potřebujete každý den jít nakoupit nebo každé dva dny nakoupit a chcete mít levné ceny, já bych to chtěl taky, ale bohužel voliči rozhodli tak, že u vlády je pětikoalice Petra Fialy a výsledek je tento a mě to strašně mrzí, takže mají to v rukou voliči a pakliže voliči rozhodnou tak a opravdu musím zopakovat, že na vlastenecké scéně mi to zamrzelo, že přes ty opakované výzvy tady Vladimíra Kapala i Svobodného rádia i moje prosby, výzvy, prostě apely, abychom netříštili hlasy, jo, jako jo, tak prostě někteří občané rozčíštili hlasy na vlastenecké scéně tím, že volili někoho jiného než SPD. Já jim to nezazlívám, protože v životě bych si neodvážil kritizovat občana. Asi jsem to málo vysvětloval, asi nejsem moc dobrý pro některé občany. Je to tak, to prostě tak je. Já nejsem žádný superman, mám taky své chyby, ale snažím se, jak to jde. Ale prostě ten výsledek, ta Fialova drahota je bohužel tím, že SPD mělo o něco méně poslanců, než jsme mohli mít a mě to hrozně mrzí. Protože i já platím ty drahý účty a štve mě to i samotného. Máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, chlapi, tady je Pavel Matějka, zdraví Svobodné rádio, samozřejmě Vladimíra, Tomia, buďte zdraví. Víte, přišla mi žádost, jestli bych se nezúčastnil ve čtvrtek, máte slovo, a je to valorizace důchodu. Samozřejmě, že jsem to přijmul, ale s hrůzou jsem zjistil, že tam nebude nikdo z vás, ani třeba Lucka Šafránková, ale bude tam Richter, bude tam za Piráty Richterová a za ANO tam bude Schillerová, jo. Tak když se mě ptali, kterýmu stánku bych si chtěl, tak jsem říkal ani k jednomu, ale budu sedět asi v publiku, ale ty otázky tam, o kterých tady jste mluvili, tak myslím, že tam budu pokládat, protože to, co se děje s náma důchodcema a ZTPčkama, což jsem i já, to je dopravě, to je něco šíleného. Jinak moc hezký pořád a bohužel se, jak si říkal Tomio, přesně to, co jsem říkal i já na podzim, kdo nebude volit SPD, že to je vlastně referendum o životě a smrti. Nikdo tomu pomalu nevěřil. Teď budeme rejt rypákama, jak říkal Kryl, zemi. Mějte se hezký, příjemný poslech a díky moc za takovýhle pořady. Taky děkuju moc a přeju, ať se ve všem daří. Tak, dobrý večer. Vážený pane Kapale a pane Okamuro.
Chtěli bychom se zeptat, zdali uvažuje SPD o svolávání například v krajských městech nějakých protestních akcí proti zdražování a vůbec proti tomu, kam se řídí naše vlast. Myslíme si, že lidem chybí nějaký líder nebo osobnost, že vy a vaše strana byste dokázali tento národ probudit. Děkujeme za vysílání, které vždy rádi sledujeme. Šárka a Rosťa Tomanovi z Morkova. Tak hezký večer, Šárko a Rosťo, děkuju. Já bych si znova dovolil zopakovat, myslíte to dobře, ale znova vám bych chtěl vás poprosit a zopakuji to. Věřte mi, že já vedle nich v té sněmovně sedím vedle té vládní pětikoalice. Je vůbec nezajímá žádná demonstrace. Je to ztráta času. Omlouvám se, že to musím říct. Je to vůbec nezajímá. Ta atmosféra ve sněmovně je přesně taková, jako si říkáte doma. To znamená, tahle ta vládní koalice kašle na lidi. Tam je neprostupná zeď mezi normálníma občanama a jima. Oni jsou jak z Marsu. Oni mají hlavu úplně jinde. Oni mají hlavu prostě na ministerstvech za tmavýma sklama luxusních limuzín řidičema. Oni jsou obklopený asistentama. Paní Pekarový, předsedkyně sněmovny TOP 09, nosí jídlo, prostě nechá si nosit jídlo pod stříbrným pozlaceným poklopem, osobním číšníkem, státem placeným. To je jejich život. Ona jezdí státem placeným nejluxusnějším BMW sedmičkové řady za miliony, místo aby jezdila Suburbem, Škodovkou, kterou může jezdit klidně a může to říct. To je jejich životní styl. Jim je váš život a vaše životy jsou jim úplně ukradený. Je mi to líto, že to musím říct, ale já vedle nich jsem. Já vím, jak uvažuje premiér Petr Fiala. Já jsem vedle Petra Fialy 4 roky seděl do loňského října v lavici. Vedle něj 4 roky. Když jsme byli oba dva místopředsedové sněmovny. My jsme měli místa vedle sebe. 4 roky jsme si povídali. Protože sám přesto, že nejsme přátelé a on mě nemá rád a pomlouvá mě, kde může. Tak prostě, když sedíte 4 roky vedle sebe, tak ať je to hlavně hlasování nebo něco chce říct a nemá to komu říct. Tak jsme si třeba xkrát jsme proglosovali něco rychle. To je člověk, který je zvyklý na 100 000 platy, je to akademik, který nikdy nežil reálným životem, nikdy sám nic nevybudoval, vždycky byl placený v podstatě státem jenom. Jo, jeho vaše životy nezajímají, jemu je to jedno. Jo, on nežije životem běžného občana. Jo, stejně tak, když tam můžu vzít jednoho ministra po druhým. Ministr průmyslu Síkela, to je bankéř, který i z majetkového přiznání vidíte, který disponuje prostě 100 miliony korun svými a je to bankéř ze zahraniční banky a jemu je váš život úplně ukradený. Jemu je to šumafuk. Ministr dopravy Kupka, jako tady je starostou sice Líbeznic u Prahy, ale zároveň podívejte se, kolik má funkcí. Jo, on je náměstkem na Středočeském kraji, je tam v dozorčích radách, co jsem tenkrát viděl, v různých je tam. A všechno placené od státu. No, je poslancem, je ministrem, jo, to je pan starosta, když řeknete, že je to starosta malý obce, ale který má léta 100 tisíce měsíčně z veřejných peněz a je mu to samozřejmě v čistým a je mu to šumafuk, jak žijete. Je mu to úplně jim to šumafuk. Paní Černochová, ministryně obrany, žije v centru Prahy, jako jo, v centru Prahy na Praze 2, taky jenom léta je placená z veřejných peněz jenom, že jo, v podstatě já už nevím od kdy, nevím, jestli vůbec byla někde jinde, než placená z veřejných peněz, nevím. A prostě to jsou lidi, kteří prostě jsou mimo realitu vašich životů. To znamená, demonstrace, ta nic neřeší. Je mi to líto, že vám to musím říct. Proto když se mě ptáte, já už jsem to opakoval několikrát v pořadu, a snažím se to komunikovat i na sociálních sítích, jediné řešení, který je, prosím, věnujme veškerou energii, kterou byste věnovali na demonstraci a svolávání demonstrace, věnujme agitaci mezi občany, aby přišli třetí víkend v září ke komunálním a senátním volbám. Vysvětlujte jim, prosím vás, program SPD a ať přijdou k volbám a volí SPD, ať volí opozici, když to řeknu, teda jednoušejš. Aby ta vládní koalice, ať hlavně nevolí se ty místní taky sdružení na těch městech, protože my potřebujeme ty parlamentní dvě opoziční strany a snažím se mluvit vyváženě, jak vidíte, jo? Nechci si honit triko jenom na SPD. Musí to vyhrát ty parlamentní dvě opoziční strany. Jo? A nejlépe obě dvě, nejlépe SPD samozřejmě. Jo? A to je jediný, co pomůže zlomit tu vládu. Jo, který nalomí minimálně, jo, prostě ji nalomí. Že jediný, čeho se bojí
profesionální politici, čeho se bojí poslanci a parlamentní strany, je neúspěchu ve volbách. To je jediný, čeho se bojí. Jinak to mají na jisto 4 roky a, ne, a 4 roky, senát na 6 let. A věřte mi, je to smutný, když to zopakuju už po 10. Této vládě Petra Fialy a jejím poslancům jste úplně ukradení. Jako, včetně demonstrací. Já je znám, včetně demonstrací. Kolik už bylo demonstrací? Já sám jsem jich organizoval nespočetně. Mnozí z vás se tam určitě byli. Na moje demonstrace přišlo třeba 5000 lidí, když jsme dělali na Václaváku, na naše SPD. Vzpomeňte na to. Jo? Ale jako doplňková akce na třeba stmelení, takový team building, stmelení sil, na to, aby jsme se motivovali vzájemně, na to tak to je určitě dobře. Ale jediný, co hne, je ty volby. A nesmíme tříšit síly. Já jako bohužel tady musím ještě říct jednu věc, ale to se netýká posluchačů Svobodného rádia, předpokládám, nebo určitě, protože tady si teda mě vždycky hrozně překvapuje a Vladimír se Soňou Zikmundovou a s Martinem Dukátem potvrdí, jak jsem strašně rád chodím, ostatně já jsem tady poměrně často, protože já si strašně vážím jako té vysoké úrovně posluchačů Svobodného rádia. Protože takhle, že se jako přemýšlíte nad politikou, což politika je správa věcí veřejných, když to přeložím, a záleží vám na tom a po té celodenní práci jste ochotní ještě poslouchat politický pořad a diskutovat o politice, já vám musím vyseknout opravdu obrovskou pochvalu a obrovský poděkování posluchačům Svobodného rádia, protože je to strašně potřeba se o tu politiku zajímat a že vůbec ztrácíte čas tím, že si v podstatě kazíte večer v uvozovkách ještě politikou, protože to není nic hezkýho, že jo, často. A jsem chtěl poděkovat i Vladimíru Kapalovi, Soně Zikmundové a Martinu Dukátovi, že vůbec se takhle věnujete i ve svém volném čase pořád tomu Svobodnému rádiu, protože je to potřeba. Ale zpátky teďka k tomu tématu. No, takže jsem chtěl jsem říct, že ty volby, to je to, kam musíme koncentrovat cíle. Věřte mi, že je to jediná možnost. Mrzí mě, že tady zase vznikají postupně nějaké malé straničky, projekty na vlastenecké scéně, které mají zase za cíl jenom ubrat hlasy SPD. A já vám říkám, že to je špatně, protože ty strany se stejně přes 5% nedostanou. Jako jo, určitě ne teď v komunálních senátních volbách, že teď o něj nikdo neví. A zase jsem slyšel, že vznikají nějaký pidi projekty. To nemyslím pejorativně, já myslím to tak, jak to je. Zase uberou třeba pár hlasů SPD a zase budeme brečet nad tím, že Fialová vláda tady je u vlády další dobu. Prosím vás, nemůžeme. A pár občanů mi napsalo, já to čtu, že proč se nespojíme s nějakou takovou makovou straničkou. Já jsem ty jména ani v životě neslyšel, teďka prý zase něco drobného vzniklo. Já jsem to v životě neslyšel, ani nevím, co to je. Já se ptám naopak, proč oni tříští síly a proč nestoupí do SPD? Proč si nepodají přihlášku do SPD ty lidi, proč pořád zakládají nějaké jiné strany a nepodají si přihlášku do SPD? To je pořád dokolo, protože se chtějí prosadit jejich vůdci. Máme tady... No, ale ta pak se zase čistí hlasy jistě, a zase to budou propadlý hlasy. A zase tady bude u vlády vláda Petra Fialy. A nebo to, vzniká programově, aby se to právě dělo. No tady. Ano, jsou tam i účelové projekty, které jsou přímo s cílem rozčíšit SPD. Máme tady telefonát, takže teď dobrý večer. Dobrý večer, tady je u telefonu Jura z Prahy. Já strašně moc děkuju přesně za tohleto nastolený téma, protože přesně tohleto mi leží na srdci už teda další dobu. Jsem se to moc krát snažil zavolat už před podzimníma volbama, vždycky mi to nějak nevyšlo do panu Okamurovi. Takže tím toho zdravím. Jako taky jsem, zdravím. Jsem jako dlouholetým už vlastně voličem. A děkuju. A k tomu bych chtěl právě podotknout, že já třeba se živím tím, že prostě potřebuju nějaké analytické myšlení v práci, takže si dovedu prostě představit, že všechny ty kauzy, které se jakoby vytáhly na SPD, tak byly jako umělý. No jasně, ale... já nejsem za nic odsouzený, jsem nikdy nebyl ani stíhaný. Vždycky si vylhali něco a prostě to je... A nic, skutek vždycky, no. Před volbama hlavně to, vždycky, že jo? Tomu rozumím, že takových lidí je třeba, řekněme, v populaci 10-15%. A ten zbytek, tam je to voličský gro. A ty prostě mají na SPD naprosto úplně jako názor, který si jako nesformulovali sami. Oni si prostě vemou ty nálepky, které se do nich hustí z těch médií a z toho všeho. Ach, to je součástí teda mojí prosby na vás právě, abyste nějakým způsobem zkusil před těmahle volbama, protože jako před těma
minulýma volbama se to až tak úplně dobře nepovedlo přibrzdit tak jakoby to svoje ego a snažit se tlačit jakoby nějaký méně kontroverzní osobnosti do toho, aby se podíleli na PR. Já nevím, já třeba osobně už moře let prostě se mi strašně líbí pan Jiří Kobza. Chápu, že je prostě člověk, který se stal... Já bych vás poprosil o stručnost, tady čeká další desítky telefonátů. To je přesně, no tak já jsem v podstatě řekl to, co jsem chtěl říct, že bych chtěl, aby se prostě jiný osobnosti v SPD podíleli na PR, aby SPD nepůsobilo dojmem, protože nejčastější nálepka je, že je to strana jednoho vůdce a podobné nálepky, který se dají snadno jakoby nějak, kdyby se rozumně dělalo PR, se dají snadno udělat. A opravdu jde mi o to, aby ten výsledek, který se měl dostavit v těch podzimních volbách... Já jsem vás poprosil o stručnost. Už jste všechno řekl. Nezlobte se na mě. Tak děkuji moc za zavolání, Tomio se k tomu vyjádří, ale je vás hodně. Mě potom lidi nadávají, že se jich málo dostane ke slovu a málo čteme SMSky. Když každý mluví 10 minut, no tak to je celkem logický. Ale teď mě to nemusíte vysvětlovat, já nestrácím z toho, budu poslechnout si to v rádiu, ale opravdu bych byl rád, kdyby se v tomhle tom se SPD s něčím něco s tím udělalo. Děkuji, taky přeju hezký večer, děkuji za ten perfektní dotaz. No tak mluvíte mi z duše, ale já to řeknu krátce ze dvou rovin. Ten, kdo nám tu nálepku chce dát, tak už ji dává schválně a bude ji dát dokola, protože schválně je voličem jiné strany a chce nás schválně poškozovat. Protože každý vidí, že na přesně tomto momentu, který jste velmi správně pojmenoval, a mě to, já na tom už pracuju léta, ale samozřejmě museli jsme taky, aby si naši poslanci zvykli, zvykli na tu politickou práci, tak si vemte toto volební období od října. Jo, na každé tiskové konferenci, i v druhé polovině minulého volebního období, na každé tiskové konferenci, já na žádné nejsem sám s Radimem Fialou. Na ani jedné nejsem sám s Radimem Fialou. Vždycky je u nás vlastně i ve srovnání s jinými parlamentními stranami, na našich tiskovkách je nejvíce jiných poslanců. Ale hovoří. A hovoří samozřejmě. A vyjadřují se ke svým zákonům a ke své gesci. Takže na našich tiskovkách je běžně 5, 6, 7 našich poslanců z poslaneckého klubu. To znamená, já naopak v poslední půl roce už vůbec neslyším ani tu nálepku, že jsme strana jednoho muže. To už může říkat jenom opravdu zlej člověk, který to říká schválně, tím nemyslím vás, jo, vy jenom říkáte, co slyšíte, ale může to říkat už jenom opravdu člověk, který je v podstatě, to říká schválně, přestože všichni v televizi vidí, že máme x poslanců, kteří pravidelně vystupují v televizi. Právě proto si všimněte, že i média už to úplně přestali používat, už půl roku nikdo z nich nenapsal i z těch mainstream médií, že je to strana jednoho muže. Že neustále na tiskové konferenci ve sněmovně v televizi vidí řadu našich jiných poslanců. Radim Fiala neustále v televizi. Jiří Kobza dneska ráno byl na téma Green Dealu životního prostředí na TV Prima. Jaroslav Bašta desítekrát v televizi za poslední 3 měsíce ohledně problematiky Ukrajiny, Ruska, té války a tak dále. Jan Hrnčíř, téma na starosti rozpočet náš. Velmi často v televizi ohledně rozpočtových věcí. Minulej teď zase Lucka Šafránková byla na Primě CNN Prima ohledně sociální věcí. Máme tam další a další disponované poslance, kteří pravidelně vystupují. Třeba na to školství. No tak my tam máme výborného poslance Zdeňka Kettnera disponovaného na školství, ale nejsou na to dotazy, protože vláda jak nenavrhuje nic ohledně školství, protože jsou nečinní, nedělají nic, tak ani pak ty média se nejdou zeptat, co si o tom zákonu myslíme. Lucka Šafránková tam mluví přeci, ta byla 50 na našich tiskových konferencích, vyjadřuje se k sociálním věcem. Mohl bych jmenovat další a další naše poslance, Karla Maříková, místo předsedkyně zdravotního výboru. Ta byla desítekrát jenom za poslední rok, dva v televizi ohledně zdravotních věcí. To znamená, snažíme se samozřejmě Ivan David, že jo, náš poslanec Ivan David. To znamená, Jarda Foldyna byl předminulý týden byl Máte slovo. Ne, minulý týden tam byl Jaroslav Bašta, Jaroslav Foldyna tam byl asi před 3 týdny. To znamená, máte úplnou pravdu, jo, děkuju za ten dotaz.
A já na tom pracuju opravdu celou dobu. Jako to PR máme, myslím, že se ho snažíme dělat profesionálně. Dobře, nemáme PR tým, jako má Andrej Babiš, protože na to nemáme tolik peněz. Ale to, že se snažím, jako, aby co nejvíc našich poslanců mluvilo, taky si všimněte, že žádný náš poslanec, my nemáme ani do poslance, který ještě nemluvil ve sněmovně, který nemluvil alespoň jednou v médiích. Podívejte se na interpelace na premiéra ve čtvrtek odpoledne. Ty běží v přímém přenosu na Č24. Víc poslanců SPD vystupuje na interpelacích než za hnutí ANO. Jestli jste si to všimli. Jo, v těch interpelacích přímém přenosu, on to běží vždycky na České televizi, když je to na premiéra. Takže právě si myslím, že ta nálepka, kterou nám dávají ti lidé, co nemají rádi SPD, co volí jiné strany, že jsme strany jenom může, ta právě já už i půl roku neslyším. Takže už je to zoufalý takový, vždycky z té jejich strany už nemá jak nás pomluvit. Stejně tak třeba, oni už neví, co říct. No, takže třeba jsem v poslední době už recyklují nějaký nesmysl, že prý mi zkrachovala cestovní kancelář pro plyšová zvířata, že se mám vrátit k cestovce pro plyšáky. Protože na Wikipedii u mého jména nějaký Toma na starosti nějaký sluníčkář tu moji Wikipedii zamkli a nasypali tam spoustu lží. A tam je napsáno, že jsem investoval do cestovní kanceláře pro plyšová zvířata a tam mi prý zkrachovala. Tak za A, tuhle tu lež, kterou napsal tenkrát časopis Reflex, tak časopis Reflex byl už odsouzen za tuto lež a musel se mi omluvit, že lhal. Za druhé, ta cestovka pro plyšáky byla investice v rámci zábavné reality show České televize Dende, jestli si vzpomínáte. Já jsem byl 3 roky jedním z těch porotců v té reality show České televize. Bylo to mezi lety 2008 až 2011. Sledovalo ten pořád spoustu diváků. A tyto investice nám tam podstrkovala Česká televize, aby se diváci bavili. A teďka vlastně ta politická konkurence, ty lidi, co fandí politické konkurenci, už nemají na Okamuru vůbec nic, takže lžou, že já jsem snad investoval ty cestovky, která mi zkrachovala. Za to už byl Reflex odsouzen, ona mi neskrachovala, ona vydělávala. A já jsem z ní v roce 2011 vystoupil a ona zkrachovala do insolvence až v roce 2017, už jsem tam 6 let nebyl. Jo, takže tohle jsou takový pořád lži a pomluvy, že na Okamuru nic nemají. Taková ta lež, že jsem tuneloval Úsvit, tak to už ani neříkají mainstreamu, protože to byla... To říkají hlupáci na diskuzi. No tak to je kauza z roku 2014 a v roce 2015 už policie uzavřela toto šetření i státní zástupce, protože zjistili, že jsem nic nevytuneloval. Jako, že to byly pomluvy a je to 8 let zpátky. Teda, že nic nemají, jo, takže když se vrátí, takže ty lži a pomluvy spolu s tím, jak tam stoupají preference, vážené posluchači a vážení posluchači, vážené posluchačky a posluchači, bohužel reakce protistrany bude taková, že budou jenom špinit a pomluvat Okamuru SPD, že nic na mě nemají. Opět je to úkolem nás, těch, co třeba fandíte SPD, prosím vás o pomoc zase, abyste prosím na sociálních sítích i v diskuzích s občany argumentovali, proto jsem to tady říkal teďka třeba některé tyhle ty věci, říkali, teď je to lež, teď už dávno to bylo skončený, dávno už byly dokonce odsouzená ta média za ty lži, museli se mi omluvit dokonce za ty lži. Tak Reflex vlastní Křetínský, že jo, který mi nesnáší, že jo, ten vlastní Blesk, protože on vlastně jeho biznis je závislý hodně na dotacích EU, že jo, protože podniká v energetice. No a on prostě označuje, že on si myslí, že Okamura je největší nebezpečí pro něj, protože jsme euroskeptická strana, která nefandí Evropské unii, proto dělá všechno proto, aby prostě SPD bylo úspěšný. A Reflex vlastní on, že jo, jo, to znamená, proto mě tam taky špiní od rána do večera. Všimněte si, že tam, kde mě špiní nejvíc, tak je taky třeba časopis Respekt. A vidí vlastní Bakala, že jo, to vlastního, takže víte, odkud víte, že ne. Já jsem přeci hlavním kritikem privatizace OKD, takže jo, jako to znamená, další, co mě nejvíc špiní, jsou ty internetové servery, který skoro nikdo nečte, teda jsem zjistil, Forum 24, Deník referendum, Neviditelný pes, ale když jsem se na to díval, tak podle mého názoru úplně nedůvěrujeme média, ale oni mají sponsoring z různých těch fondů a takhle. A z českého rozpočtu. A takhle a z různých nějakých fondů, z těch sluníčkářských fondů, takže oni píšou přesně to, za co jsou placeni, že jo. To znamená, oni profesionálně špiní vlastně vlastence a špiní euroskeptiky. To znamená, je potřeba to přesně rozlišovat, co kdo, a jediný, jak se tomu můžeme bránit, je, že my zase budeme společně agitovat co nejvíc a prosím vás o pomoc. Pojďme zatáhnout za jeden pro vás, že tohle to sám nezvládnu a nezvládneme to ani v SPD úplně sami. Prosím, vysvětlujte zase okolí, sdílejte to na sociálních sítích, zapojte se do diskuzí na Seznam zprávách, na Novinkách, na
i dnesu. Pomožte nám v tom, protože ten protitlak samozřejmě oni jsou aktivní, takže my musíme být aktivní taky. Ale já samozřejmě jsem, jak slyšíte, plný energie a prostě boju naplno a prosím vás o podporu. A určitě to zase zvládneme společně. Děkuju. Tak teďka byl telefon, teď je můj SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Chci vám napsat, jak funguje Fialův deštník v reálu. No, tak to... Tchýně, které je 72 let, nyní platí 8 000 korun měsíčně zálohy za plyn. Důchod má kolem 11 000. Byla si tedy zažádat o nějaký ten příspěvek. A víte, kolik ji dali? 60 korun na 3 měsíce. To máte... 20 korun na měsíc. Toto už přece není možné. Tomio, doufám, že lidé se už konečně probudí. Zdraví Zuzana Vítová z Karlovarska. Takhle funguje státní správa. Paní Zuzano, děkuju, přeju hezký večer. Tak já už jsem to kritizoval před asi 14-3 týdny, když to zveřejnili ten Fialův deštník. Teď tou asi tou nejznámější kauzou bylo to, proběhlo i mainstreamem, že 90-letá babička, které zemřel už manžel, takže žije sama a děti už spolu nebydlí, ty mají nějakou, už mají děti rodinu. 90-letá babička, která, jak se zdražuje energie, tak nemá peníze, tak teda, protože už byla zoufalá, tak teda šla na Fialův deštník a někdo jí pomohl se teda prokousat těma formulářema, pomohl jí to vyplnit, protože už byla zoufalá v 90 letech po celoživotní práci, už si nemůže sama pomoci, pochopitelně v tom věku. A ten Fialův deštník normálně jí přiskli dávku 115 korun měsíčně. A jí se zdražily energie o x tisíce jako každému. 115 korun měsíčně. Takže, no a když to bylo potom, si na to všimli média, tyhle ty otřesný kauzy, protože to někde se svěřila, tak potom volali na ministerstvo k Jurečkovi a ptali se i premiéra Fialy a předsedy KDU České Jurečky, které mi se právě dělá, co to má znamenat. Že je to výsměch úplně lidem. A oni se začali vymlouvat, ani neodpovídali sami, nějaká mluvčí ministerstva se začala vymlouvat. No to je náhoda, to tam by byla nějaká výjimka. To je... Já k tomu nemám slov, tady pomůže opravdu jenom demise. Oni se jenom snaží získat čas ta vláda, jo, aby oblbla lidi, aby oddálila svoji agónii. Ale ty lidi, teďka zase už máme aktuální statistiku, o 40% narostl počet nových exekucí za Fialovy vlády. A jak víte, tak meziročně, bylo to i v médiích, stoupl počet i exekucí seniorů. To znamená lidi, kteří mají už jenom důchod a nemůžou si sami pomoci. Takže po celoživotní práci ještě budou v exekucích, když už si nemůžou sami pomoci ani si to vydělat. To je fakt tak otřesná vláda, která lidi uvrhuje do chudoby, přitom sami sosají plnýma douškama. Já pořád ale tomu říkám, to, že tam ta vláda je, je vina nás, českých voličů. Nikdo jiný tuto vládu tam nedosadil. Rozhodli tak voliči. Oni tak tvrdí, především ty voliči Volného, že to tak není, že Volný se tam, by tam dostal, že to bylo zmanipulovaný a já nevím, co ještě. On má nějaký voliče. A no, teďka ještě asi nějaký má, jak slyšíš, protože občas se nějaký vozve. No tak takhle, v preferencích ho nevidíme. Tak. Ne, tak ne. Proto se ptám, já nechci nikomu vysmívat, já se ptám, protože v žádných preferencích průzkumech od voleb jsem ho neviděl, proto se ptám, jestli nějaký nový průzkum. To jsou ty příznivci asi, jo. Aha. Ale samozřejmě já jsem taky přesvědčený, že tam byly cinklý ty volby, ale hlavně s těma hlasama ze zahraničí, protože ty nejsou kontrolovatelný. Mnoho z těch okrskových komisařů za SPD si to fotilo, zjistilo a pak to na tom centrálním dispečinku zkoušelo a zjistilo, že to bylo v pořádku. To znamená, že jestliže se fixovalo, a já jsem přesvědčen, že fixovalo, tak to jsou ty hlasy ze zahraničí. Ale myslet si, že to bylo tak zmanipulované, ne. Tito lidé, kteří, jak si správně říkal, volili tyhle strany, ti, ať teď se složí na tu babičku a přidají, protože to je jejich vina, nikoho jiného než vina těch, kteří volili marginální strany, o kterých věděli, nebo by měli vědět, že se tam nedostanou do toho parlamentu. Tak určitě je škoda to, ale to už jsme tady říkali stokrát, a já už nevím, my jsme to vysvětlovali mnohokrát, aby se netříštili ty hlasy.
jako bohužel, a to všichni víme, i posluchači, že propadl milion hlasů u těch voleb. A je to hrozná škoda, protože je to tak, že kdyby nepropadly, a já jsem na to upozoril od začátku, že ty strany se tam nedostanou. Vzpomeňte, že jsem říkal i tady ve Svobodném rádiu, že přísaha se nedostane. Já to říkám rok. Já ty interní průzkumy mám, jo, jako přísaha se nedostane, jsem říkal. Trikolora se nedostane, jsem říkal. No tak Volný vůbec, že jo, to jsme viděli všichni. Jo, jako a věděli jsme, že se KSČM nedostane. Věděli jsme, že se ČSSD nedostane. Tak, ano. Všichni jsme to věděli, já jsem tady říkal, stokrát jsem to říkal. To znamená, to jsou propadlé hlasy. A propadlo zbytečně, bohužel mi to líto, milion hlasů voličů. Já myslím, že to líto i těm voličům dneska, že vlastně nemají ani své zastoupení ve finále ve sněmovně. A prostě teďka z průzkumu všichni vidíte, a poprosím taky, je to potřeba vysvětlovat i prostě občanům v okolí, všichni vidíte přeci průzkumy pro senátní a komunální volby, které jsou směrodatné pro tyto volby, které budou třetí týden v září. A je zcela jasné podle průzkumu, že šanci dostat se do sněmovny mají pouze 4 strany dneska. Pouze 4 jsou ty strany už. Je to ANO, ODS, na třetím místě SPD a na čtvrtém místě STAN. Pouze tyto 4 strany mají jasnou šanci a dokonce zdaleka žádná se neblíží už ani 5% hranici. To, že dneska Median měl výkyv, to je výkyv, já nechápu, to je jediný průzkum, nevím, co se tam stalo, který dá Pirátům 9%, ve všech průzkumy mají Piráti po 5%, že jo. Takže tam je možná, že někdo tam fandí Pirátům a tohle to jo. Ale takže z jednou průzkum nemůžete, ale když zprůměrujete všechny ty průzkumy, které byly za poslední měsíce, tak z nich jasně vyplývá, a já jsem přesvědčen, že posluchači Svobodné rádia, že se zajímají o politiku, tak ty průzkumy sledujete, že pouze 4 strany se v každém případě dostanou, jsou přes 5%. V jakémkoliv průzkumu v každém případě jsou pouze 4 strany. Je to ANO, znova opakuju, ODS, SPD a STAN. Proto je strašně důležitý netříštit cíly. Proto i na straně na vlastenecké scéně prosím, netříštěme síly a pojďme volit SPD. Já vím, že každý nemusí mu vyhovat Okamura, ale jak tady říkal velice dobře posluchač před chvílí, máme tam řadu dalších osobností od Jirky Kobzy, Radima Fialy, Karla Maříková, Honza Hrnčí vystupuje, Lucka Šafránková, Radek Koten je tady, Radek Vích na obranu, náš odborník, omlouvám se, jestli jsem všechny nemenoval. Máme spoustu prostě osobností, které vidíte často v televizi, vyjadřují se za nás, takže je Ivan David, můžete se stotožnit s kýmkoliv dalším. A pojďme prostě Jarda Foldina samozřejmě svým zapomenout a další a prostě ten výběr už u nás je, jsme strana, která existuje od roku 2015, teď jsme oslavili 7. výročí, už se nám vyprofilovali i naše osobnosti, naši odborníci, takže pojďme opravdu nečištit ty síly. To je ten klíč k tomu, kdyby se nečištili síly, tak vůbec tady ta vláda není Petra Fialy dneska. A mě to strašně mrzí, protože my jsme byli připravení vládnout, my jsme byli připravení být ve vládě, byli jsme kompetentní strana a teď se na to musím dívat z opozice, jak i mně se zdražují složenky. Mě to štve teda strašně, musím říct, protože já nejsem miliardář a prostě to naštěstí o mě ani to neříká, protože ví, že nejsem žádný miliardář. A jako mě to taky jako, mě to extrémně štve, taky platím drahý složky, taky vidím, jak se mi zdražují potraviny a prostě potřebuju, ale sám to nemůžu zvládnout, protože z 20 poslanci jsme v opozici, no a já potřebuji, aby jsme byli jazyčkem na misce vak, takže pojďme se soustředit na ty volby, je to jedno z mých posledních vystoupení na Svobodném rádiu před zářijovými volbami, ty volby jsou za 3 měsíce, že jo, teď budou prázdniny, samozřejmě ještě přijdou, ale teď opravdu je to za pouhé 3 měsíce jsou volby, které můžou zahýbat tou vládní koalicí. Ty volby budou strašně symbolicky důležitý pro ně. Bude to strašně důležitý signál. A znovu zdůrazňuji, že o těch zářijových voleb 2 roky pak nebudou volby. 2 roky nebudou volby, prosím vás, protože krajské volby a volby do Evropského parlamentu jsou až za 2 roky, jsou až v roce 2024. To znamená, je to za strašně dlouho. Takže toto je jediná šance. To je ta naše demonstrace. To je to referendum o vládě. To je demonstrace. To je referendum, prosím. Jo, takhle je potřeba to vnímat. Děkuju. Já se teď omlouvám, že jsem nebral telefonáty, protože se nám blíží konec ke konci. A tady mám velmi důležitou otázku, která se týká volby prezidenta. Ano. Dobrý večer do studia. Rád bych se pana předsedy zeptal, jestli se již SPD rozhodlo o prezidentském kandidátovi. Neboli téměř veškerý nominanti jsou nevolitelní.
i když mám výhrady na političky, jako ženy, líbila by se mi JUDr. Daniela Kovářová, která má dlouhodobě zdravé názory a má funkční mozek v hlavě. Chystá se sice vstoupit do politiky jako senátorka, ale možné je vše. Díky za práci SPD a vaše aktuality, které věcně informují. Vše nejlepší vám i Svobodnému rádiu, které bojuje vstříc liberálnímu fašismu. Zdraví Michal z Prahy. Tak hezký večer, Michali, děkuji za další aktuální dotaz. Musím teda říct, že ty dotazy na Svobodném rádiu jsou ale pokaždý skvělý, protože já v podstatě neznám lepší médium, kde takhle skvělým způsobem prostě všichni posluchači nebo diváci vnímají politiku, orientují se v tom. Já opravdu musím vám znova jako smechnout obdiv. Tady Vladimír mi ukazuje desítky, strašně to jsou desítky dotazů a já bych nejradši odpovídal celý den, protože to jsou tak zajímavý dotazy, protože já samozřejmě politikou žiju, já se ničemu jinému v podstatě nevěnuju, já to dělám naplno. Takže prostě já se těším, až uděláte jednou ve Svobodném rádiu zase ten váš den. Sraz Svobodného rádia. Je to plánované před volbami, ty asi budeš mít čas, ale je to před volbami. Ne, právě. Tak snad se to nebude kolidovat s ničím. A chystáme se to dělat v září. No, my tam budeme mít hodně těch volebních akcí po celé republice, kde se taky budu snažit jezdit, tak uvidíme, jak to bude. Ale k tomu, k té otázce. Tak, co týče prezidentských voleb, já jsem to už několikrát říkal v médiích, tak hnutí SPD se bude diskutovat o prezidentském kandidátovi, o tom, jestli někoho postavíme nebo někoho podpoříme po zářijových komunálních a senátních volbách. Po těch volbách. To je ten správný timing. Protože teď je potřeba se plně soustředit na ty volby. V politice je to všechno step by step, krok po kroku. Jo? Není právě, jak říkám, aby jsme nečištili síly, tak vidíte, že je nečištím ani já, a to je ten správný postup. Jo? Protože pak vám utečou teď nějaký přísloví vlastně, že když honíte víc vrabců na střeše, ne, počkejte, jak to je to přísloví, takže vám pak utečou. Ne, jo, teďka, nějaký teďka. Takový přísloví bylo, teď mi to ale vypadlo. A to mám celkem přísloví v oblibě. Já vím jako mnoho. Ale víš, jak to myslím, že když hodíš víc jako toho, takže pak vlastně ti utečou. Já znám jiný přísloví, kdo chce moc, nemá nic. Jo, tak to bude něco takového, ano. Ale trošku je to něco jiného, ale vím, jak to myslíš. Takže my budeme o tom diskutovat tím pádem na konci září, v říjnu je čas, protože poslanecký klub má 20 poslanců SPD, takže my můžeme nominovat našeho kandidáta na základě pouze podpisů poslaneckého klubu. Takže můžeme do poslední chvíle vyhodnotit tu nejlepší možnou variantu. Nemusíte sbírat podpisy. Ano, bylo by to sice ideální, ale vzhledem k tomu načasování, protože skutečně vzhledem k tomu, jaká je atmosféra ve společnosti, tak já tu atmosféru potřebujeme vyhodnotit tím výsledkem těch senátních a komunálních voleb. To je ten signál, o kterém tady celou dobu hovořím. Takže my skutečně je potřeba to vyhodnotit, ta atmosféra na podzim může být velmi vyhrocená, je potřeba vyhodnotit to tak, aby jsme dali nejlepší možného kandidáta, který bude směřovat k posílení SPD, o to jde. Takže to budeme hodnotit. Co týče paní Kovářové, já ji blíž neznám. Jo, upřímně. Já vím jenom, že byla chvilku ministryní ve vládě, která byla ovšem, to je ta vláda, ne a politická vláda, to je ta vláda úřednická. V úřednické vládě, nevím, kdy to bylo ani, já bohužel, my se nějak neznáme blíže, takže ale v každém případě, když teda to vyhodnotím, nehledě na to, jestli znám, neznám, tak určitě já preferuji, aby ten kandidát, který, moje představa prezidentského kandidáta je, minimálně v tom, že si prošel nějakými úspěšnými volbami sám. Protože to je takový přeprověření toho, zdali dokáže oslovit voliče, zdali dokáže projít tím mandátem, zdali dokáže prostě s tím svým programem nebo s tím, co prezentuje, být vlastně volen a volitelný. A upřímně si myslím, že není ideálním kandidátem na prezidenta někdo, to jsem ještě ani v médiích neřekl, kdo nikdy si neprošel žádnými volbami a nebyl v té vysoké politice. Protože to pak můžeme být nějakého sebestředního egoistu, nějakého, který mu to stoupne do hlavy a zblázní se tam. Když nebyl vlastně nic v politice a najednou je ten nejvyšší. To samé, jak lidi říkají Marek Eben na Hraty. No, já si myslím, že právě, já nemám nic proti Marku Ebenovi, ale politik na nejvyšší úrovni by měl být pro občany do určité míry předvídatelný a měli bychom vědět, jaké má názory a jaká je za ním nějaká životní cesta, myslím, politických názorů. Ne, jako měl by projít, já to řeknu tak asi, měl by projít dostatečně dlouhou politickou cestou,
aby byl jasně čitelný pro místní i pro svět. Ano, a je to strašně důležitý, jako, aby byl čitelný pro občany, protože potom se tady opravdu může být všichni tak nemile překvapeni, kde ten politik vám před volbama řekne, nikdy jste neslyšeli jeho názory, najednou mu nějaký PR tým, placený buví, odkud napíše program, jo, nemáte žádný důkaz, že ten program někdy bojoval, žádný důkaz, že se o tom programu někdy vůbec někdy vyjadřoval v historii, když ještě o nic nešlo. Jo, nenapsal o tom jediný článek, jediný co, a najednou si napíše program a najednou by měl být. Jo. To je ta nejhorší cesta k tomu být potom následně velmi nemile překvapen a překvapen horšímu samozřejmě. Vys Čaputová na Slovensku. No jasně, no takže já teda upřímně budu zase za sebe řeknu jednou možná kacířskou myšlenku. To už radši bych v druhém kole případně, kdyby se tam nedostal kandidát SPD, radši podpořím kandidáta, který sice s ním nebudu v řadě věcí souhlasit, možná i vůbec v řadě věcí s ním nebudu souhlasit, ale budu vědět, co od něj čekat, protože už ho znám z politiky a v té politice byl. Budu přesně vědět, co od něj čekat a jestli je to ještě přijatelný vůbec, než někoho, kdo je úplně nepolíbený politikou a může mě překvapit fakt nemile, tak, že už to pak ale to už těch 5 let nevrátíte. Pak. Takže prostě to je pořád lepší, když víme, na co se připravit v té sněmovně někde a víme, dobře, tak s tímhletím fakt zásadně souhlasíme, tohle je přijatelný, než někdo, který je absolutně v politice osobnostní, nebo je tam osobnostní vákuum a nikdy jsme vlastně, a jenom protože chce být prezidentem, tak kandiduje na prezidenta, ale žádná práce za ním ani není. Jo, ano, jako pro občany. To je právě proto, já jsem překvapený, když tam kandiduje naprosto neznámá rektorka Brněnské Masarykovy univerzity, bývalý rektor Karlovy univerzity, no. Nikdy v politice nebyli, nikdy neprošli těmi volbami. No, ale hlavně, když se zeptáte. A nevíme, co od nich čeká. No, a hlavně je klíčový, to je taky klíčový dotaz, ale hlavně zopakuju ten klíčový dotaz. Každý občan by se měl zeptat, já se ptám, co ten člověk doposud do té doby, než vyhlásil kandidaturu, to znamená kromě toho, že chce být prezidentem, co udělal pro lidi? Pamatuje si někdo z občanů, jak pomohl lidem? Nezištně z vlastního? To je důležité. Když ještě nekandidoval na prezidenta? Teďka, když vyhlásil kandidaturu a je to za pár měsíců, no tak to se teoreticky můžou najednou se jako jenom v kampani předvádět něco. Ale jakou má ten člověk historii? Ano, jo, jakou má člověk historii? Jo? Jako, co udělal, když ještě nemusel? Když ještě nekandidoval. Jo? To znamená, já nechci mluvit o sobě, jo? Teďka nemluvím o prezidentské kandidatuře, jo? Ale mě třeba přestupem do politiky v podstatě všichni v České republice znali, že jsem pracoval léta jako dobrovolník za vlastní peníze, ve vlastním čase, v Asociaci českých cestovních kanceláří a agentur a radil jsem lidem, kteří měli problémy se zájezdy. Já jsem to celou dobu dělal, a to se ví, možná už se to i zapomněli. Vzpomeňte, že jste měl znali z televize, kde jsem každý den v podstatě, když krachovali cestovky, když lidi měli problémy s zájezdama, nevraceli jim peníze, v zahraničí problémy. Já jsem to celou dobu dělal jako dobrovolník zadarmo, mě neproplácel ani telefony dokonce v té asociaci cestovek. Jo? Jsem to všechno dělal jako dobrovolník za své peníze, v rámci té asociace jsem se na to přihlásil. Jsem léta pomáhal vlastně lidem zdarma vlastně v té oblasti, v které jsem byl odborník. Jo, že jsem celý život podnikám v cestovním ruchu. Takže mimo svoji firmu, že jo, jsem vlastně dělal toho dobrovolníka v té asociaci, kde jsem dělal vlastně spotřebitelský servis lidem zdarma. Jo, takže podle mě to byl jeden z několika z x důvodů, protože jsem kandidoval do senátora jako nezávislý, tak mě tam zvolili, protože mě znali z televize, že vlastně pomáhám lidem a radím lidem. A to byl můj úvod vlastně v politice, kdy jsem vůbec ještě neuvažoval nad politickou stranou. Ani jsem tehdy neuvažoval, jsem byl v asociaci, že někdy chci být v politice. Prostě to z toho vyplynulo, že mě lidi začali znát, začali mi psát, začali se seznamovat s mými názorama, třeba mi začali tenkrát, si pamatujete, zvát do těch zábavných pořadů, do společenských pořadů, ale i do politických různě pořadů, třeba v Českém rozhlase a všude. Najednou se začali seznamovat i s mýma politickými názory, přestože jsem v žádný politice nebyl, ale zajímal jsem se o ní. No a pak mi začali tenkrát doslova tisíce lidí psát, že bych to měl kusit v politice, tak jsem nad tím začal teda přemýšlet, někdy v 38, 39. No a pak, když bylo 40, tak jsem zkusil nezávislý senát a překvapili mě občané, že mě teda zvolili do senátu jako nezávislého a k tomu už byl krůček potom do té sněmovny, že v senátu jsem zjistil, že je k ničemu ten senát, že, jo, že nemá žádný pravomoci, to je úplně ničemu, to je na zrušení samozřejmě. A
No, ale samozřejmě k tomu, aby jsme mohli zrušit senát nebo ho nějak rozpohybovat, potřebujeme mít senátory vlastní, že jo? Přesně tak. To je ten problém, jo? Jo, takže protože je to zakotvený v ústavě, mm-hmm. takže to je přesně ono. Takže opět to je ten argument nepřátel SPD. Vždyť oni kritizují senát, taky do senátu nevolte. No proto jsou tam pořád zabetonovaný tyhle ty strany té pětikoalice a ten senát potom blokuje různé věci, no. Takže to takhle přesně není, naopak my potřebujeme mít vlastní senátory, že jo, takže aby jsme to tam mohli ovlivnit. Mimochodem zákon o referendu se taky nedá bez senátu přijmout, no. Že my tam potřebujeme mít nějaký senátory, kterým to tam vysvětlí. Takže mimochodem do senátu se chystají kandidovat některé zajímavé osobnosti, i známější osobnosti z SPD, takže uvidíme to, představíme. Takže toto je k tomu, co jsem chtěl říct, takže k té prezidentské kandidátce já opravdu nemám důvěru v kandidáty, kteří do té doby, než kandidovali, nic neudělali pro občany zadarmo. Nic pro ně neudělali ve volném čase. Nic. Jo, a teď jenom, když je pár měsíců před volbami, tak třeba něco začnou udělat v rámci kampaně, kterou už jim platí Bůh ví kdo, a nebo ne. Takže to je pozdě. To je pozdě. Takže já vždycky radši budu preferovat kandidáta, mě už jiný neopije rohlíkem, já jsem přece jenom mám už nějaké životní zkušenosti, který má za sebou nějakou životní cestu. Hmm. Za sebou má nějakou životní cestu, která ještě je z doby, kdy ještě nepotřeboval ty hlasy občanů. Hmm. Kdy to dělal ještě nezištně. Jo, jako a těch je ale minimum těch kandidátů. Je. Tak to už není ve sněmovně v podstatě nikdo téměř, jo, musím říct, a ani v senátu. Takže to samozřejmě, a tady bych to viděl, ale jsou tací i v SPD mimochodem. My se budeme těšit, až je představíte. Jo, jako, no ne, takhle, já teď si mluvím o prezidentském kandidátovi, ale tady zase třeba, to teďka nemluvím už o prezidentském kandidátovi, ale třeba, my máme řadu takových poslanců v SPD, kteří se občansky byli stateční v době, kdy málo kdo byl třeba statečný. Podívejme se třeba na Jaroslava Baštu, jo, který byl ve vězení za své názory 2 roky za minulého režimu, že jo, signatář charty, že jo, a to neznamená, že je nějaký havlista, jak víme, že jo. Jo, prostě, který se nebál říkat názor za minulé režimu a zkazil si tím půlku života, že jo, nebo třetinu života. Takže máme i osobnosti a právě kvůli Jaroslavu Baštovi, který je tady častým hostem na Svobodné rádiu, tak se podívejte, jak ty sluníčkářský novináři a ta konkurence s námi měla problém s tou Ukrajinou. Hmm. Protože u nás to má na starosti to téma Jaroslava Bašta, no tak kdo jiný, že Jirka Kobza jinak je naším garantem zahraničním, že jo, taky diplomat, ale tady teda náhodou byla ta válka na Ukrajině, čistě to jsme nečekali, že jo. Ale Jaroslav Bašta, to je vlastně jediný člověk v České republice, který byl i velvyslancem České republiky na Ukrajině, ano. I velvyslancem České republiky v Rusku. Ano, to je čistě náhoda. Takže hlavní odborník vlastně, jediný odborník skutečný na obě dvě země najednou, který dokáže posouvat do toho chartista, do toho vyvězení. Takže oni z nás, ten mainstream z nás chtěl udělat Bůh ví koho, ty největší obludy. Ale protože všude, u nás vlastně Jaroslav Bašta, tak si všimněte, jak jsme jim způsobili obrovský problém. Že se ukázalo, že SPD má profesionální lidi i na toto téma a teď nemohli zaútočit na SPD, protože ty sluníčkářský novináři nemůžou útočit proti někomu. Proti sobě. Proti sobě, ano, vlastně, proti protože sobě. On sám byl vlastně signatář charty a byl zavřený ve vězení dokonce názory. Tak jak o něj mají říct pro putinovské, pro ruské, když byl ještě velvyslanec navíc. On byl zamínil, že mu zavřený, že jo, takže prostě to se mi líbilo na této situaci, jak jsme dostali úplně do kouta tyhle ty naši konkurenci, kteří vůbec nevěděli, co mají ten SPD říct. Ta začali plácat nesmysly, že jsme někdo aspoň řekl tyhle ty média, o kterých jsem mluvil, některé, které jsou pokřivený a jsou podle mě názor nedůvěryhodný, o kterých jsme mluvili tady dneska, se snaží občas říkat pro putinovský, pro ruský, ale teď každý rozumný člověk ví, že my nejsme pro putinovský, nebo pro ruský, ani pro ukrajinský, ani pro bruselský, to moje oblíbené, ani pro washingtonský. My jsme pro český, pro Českou republiku. Mě zajímá jenom, co je nejlepší pro Českou republiku a pro naše občany, aby se měli dobře. Mě nic víc nezajímá, proto říkám na rovinu nasmluvat přímo plyn s Ruskem. Jako Německo, Rakousko, Maďarsko a Slovensko. Proč ho kupujeme ten stejný ruský plyn? Proč ho vláda Petra Fialy kupuje 3x dráž přes Německo? To je pořád dokola. Já si myslím taky, že jsme o tom hovořili. No jasně. A vy budete podporovat, se mě ptala ta Světlana Vitovská v interview Č24. Vy chcete podporovat ještě Rusko? Já jsem říkal, podporovat? Vy to dělá i Německo, má přímý kontrakt. No Německo, Rakousko, Maďarsko, Slovensko. Jediný, co chci je, jak to nemá, co je, aby vy to dělají jiné demokratické země, tak co je na tom špatného? Vždyť ta vláda Petra Fialina žene do úplný záhuby. Co je na tom špatného? A my ten stejný ruský plyn kupujeme 3x dráž kvůli této vládě. Jsou úplně na hlavu ty sluníčkáři. To není možný. Kdo to má platit pořád? Jo? Jsme za úplný užitečný idioty kvůli této vládě. Teď můžeme odsoudit válku,
A zároveň přeci můžeme pragmaticky mluvit, stejně jako to dělají ostatní evropské země, pragmaticky se chovat. Ne, my jsme musíme být první v nenávisti. No. Vážení přátelé, přetahujeme. No, vláda. Ne, my jako vláda, no, vláda. No. Národ má, no, to je na diskuzi, ale už toho necháme. No, my máme skvělý voliče SPD. Ty naopak jsou hrozně pozitivní a musíte, já jsem hrdý na naše voliče. Jo. Vážení přátelé, já už to musím ukončit, protože už čekají další pořad, další studia. Takže ze studia Beta se loučím s Tomiem Okamurou. Ano, přeju hezký večer a děkuji za pozvání. Loučím se s vámi a předávám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Dobrou noc.